Chápě, začínáme zvesela, že? Jak jinak? Ne, jenom tady holky rozebírali, jak z minulým díle tady Zuzka zasadila smrtící úder zadkem v bytce. Do kyčle. Viděla jsem to až na tom videu, jsem si to nevěděla, promiň. V pořádku, já jsem ti to odpustila. Náhrada kyčle proběhla v pořádku. Umělý Ne, dobrý, pardon. Dobrý. Tak máme tady, kolikátýho dneska? 30. září, takže stíháme ještě, jakž takž nějak, na zdraví, jakž takž v termínu zářijovej podcast. Schovávej značku. A teď máme teda ale kratší interval, viď? Protože jsme točili až v září a teď teda nějaký A točíme v září. A přesto se nám podařilo některé věci dokončit. No, což je fascinující. Ano. Že? Jak ano. Kdo? Jak kdo? Já se teda budu srkávat svůj No a už je konečně podzim, svůj že jo? Svůj kofejnový nápoj, myslím? Nemel, o kofejnovém nápoji. Ano, o tom, jak jsi ráda, je podzim. Já jsem strašně ráda. Já jsem strašně ráda. Já nesnáším vedro. Já jsem antiletní člověk. Já to prostě nenávidím. Já čím jsem starší, tak ho víc taky nesnáším. Jako já jsem podzim měla vždycky ráda, ale fakt čím jsem starší, tím hůř to vedro snáším. Já jsem prostě tak na těch 15 až 18 stupňů. To je pro mě jako, to by mohlo být celoročně, jak vás spokojená. Svetříček, sluníčko, ale jo. Já i ten deštík, jako. Jakože pak máš záminku a nikam nemusíš jít a můžeš sedět doma a plést. No, to je takové správné britské počasí, si sedeš k tomu oknu, máš tam tu kávičku a říkáš si, oh, prší. Jo, fakt, že ale barunka moje, ta vždycky říká, jak je dneska venku? A vždycky, když jí řeknu, jako, že teplo a že je hezky, vždycky ráno se oblíká, tak vždycky je, když prší, tak říká, je to super, to je můj člověk, radost. To je můj člověk, já to úplně zbožňuju. Mlhu a déš, prostě. Mlhu a déš. Jo, ne, fakt, já to mám taky ráda. Já jsem teda hlavně ráda, že žijeme jako v zemi, kde se střídají roční období. No, to jo, no. Protože být to jenom tohle, tak se to přejí, že jo? Vždycky se no, to přejí. No, to už je pak depka zase, že jo? No, takže jsme si tady zhodnotili roční období, to je fajn. No, takže máme podzim. Máme podzim, konečně. No a zatím je krásný ten podzim teda. Už to tady žloutne trošku, tak to bude jako, budou hezký fotky. Už padají kaštany, bacha na hlavu. Ne, jenom, že tady koukám na tu dnešní žloutnou. Ano, žloutnou všechno, žloutnou stromy i kytky přesně nás v obchodě. Nám zazimovávají nám kytky. Vůbec ne, jak je to možný, a všechny jako. Všechny no, to jsi řekli, že je podzim. Někde je chyba. Jaká deprese. Mám pocit, že už žloutnou od července. Jestli taky. Se připravují na podzim. Myslím, někde děláme chybičku, to nevadí. No, tak začneme. Ty nic nemáš, víš, že ta levandule už je suchá. Já jsem sem přišla si poslechnout vás dvě, jak se máte. Dneska přišla mezi lidi. Přesně. Mezi lidi. Přišla si zahoupat mezi lidi. No tak co ty máš hotový, povídej. Já mám hotový vlastně jenom tady weightless. Ale teda konečně. Jenom tak krátký od dubna. Třikrát předělávaný svetýrek, no. Ale sedlo se mi povedlo na poprvé a pak to tělo jsem dělala třikrát, no. To byl prostě, to byl nějak neverending story. Tak, přesně tak. Ale už je to, už mám i ty rukávy, kde jsem si tak jako experimentálně prostě přidala tu. To tam totiž není, že jo, v tom originálu, ten výplet na konci. Tak, tam je normálně jako ta tmavá, prostě ta základní barva až dolů. A já jsem si tam, jsem si řekla, že mi byla ta super růžová a že vlastně ještě chci peříčka, tak jsem si tady na to napeříčkovala. To nedělám já, ani můj žaludek přísahám. Tak to vidíme, jak to bude. Jo, dobrý. Smysl. Pod kres. No jasně. Taky nespokojený, že jsem to pletla tak dlouho, já se nedivím. Fakt by to trvalo, promiň. No, takže to, takže konečně. Takže tady. Ty jsi to tady rozebírala už jako docela zevrubně, jako v těch několika minulých dílech. Přesně tak. A už to rozebírat nebudu. Dobře. To končí, protože je hotovo. A strašně moc ti sluší teda. A děkuji. A máš nový pásek na hodinkách, viď? Ano, aby mi ta růžová. Já jsem si to myslela. Taky jsem si říkala, že jsem měla. Já mám totiž tři pásky. Hnědý, ten je neutrální. Ano. Modrý, ten je k tmavým věcem. A růžový, ten je na dámičku. Na dámičku, no. Hezky. Děkuji. Doplňky. No a je krásný. A máš to teda z Mám to z Knitting for Olive Merino. A uvažuji, že dám ještě jeden z Bishbush.
Ještě jako, že budeš dělat ten samej. Mně se ty peříčka tady strašně líbí. A tak už to ale asi nebudu, Já si jako vždycky pamatuju si, jak jsi to dělala? Já jsem si to někam napsala. To tělo jsem si někam napsala, ale těžko říct, jak by to bylo s tou jinou přízí, no. Bych to možná zase dělala celý znova. To je dost možný, to. Tak asi ne, asi půjdeme do něčeho jiného zase. Radši. Tak ty máš hotový konečně, jakže se to jmenuje? Weightless. Anna Johanna. Ano, přesně z knihy, tak. Z knihy. Strength of Joy. Ano, přesně tak. Strength of Joy. To tak. No, tak to je super. A ty si říkala, že nic nemáš hotovýho? Mám skoro hotový. No tak ok, skoro hotový. Čepičku, ne? Jsi říkala, že máš hotovou čepičku. No, ježiš, čepičku. Jo, to musím najít. Já ji najdu pak. Protože to je... Vyskyvo. Protože když se člověk musí pochlubit, že jo, tak se musí pochlubit přece. Máš no, hotovou čepičku? Tady mám skoro hotovou. No, skoro hotovou. Tady mi zbývá takhle rukáv, ale už to bude. Krásný. Takže to, na to... Sunday sweater, mohair edition. Je to fakt petit paráda. Knit. Fakt lehonky. No, jen boží. Dvojitě mohair. Knitting for leaf soft silk. Soft silk mohair, ano, soft přesně tak. Mohair. No a odstín je to soft rose, jestli se nepletu, ne? Nebo rose clay? Rose clay, myslím. Každopádně od té doby, co si Zuzka ten mohair vzala na tenhle ten svetr, tak Knitting for Olivo nemají tenhle odstín. No, to je klasika. Už je to třeba jako 3/4 roku, co ho nemají. A prostě ho nemají. Všechny odstíny nemají a tenhle nemají. A to by mě zajímalo, jo. To třeba Kamarous má takhle už jako půl roku vyprodaný jeden jediný odstín Lamatvídu. Jo, ten granit, ten světlej. Granit, a prostě já nechápu, ale co to jako způsobí, že jeden jediný odstín nemají? Nevím, asi to hnedka, asi je nejoblíbenější, já nevím. Možná. No, já nevím, Ne, jako jo, no. Docela dost lidí se jako na něj ptá. Nebo došel, no. Tak asi no a vyšel půl roku. To máš jak v tiskárně, když ti dojde. Dneska celá odpolední téma tiskárny, není lepenka, není... Ne, já teď myslím jako v normální tiskárně, že ještě dojde taková... Já myslela, že si myslíš ty vaše tiskárny. Já jsem tiskárny. Taky myslela, že to... Ne. To tady nebudu vůbec stát. No. No a ten je teda krásný, no. Yeah. Akorát je takový utažený ten spodek. Tam jsem dělala ten bind off. To je moc. No, to je moc. Můžeš to párat? No, uvidím. Buď jestli mi to normálně na tom těle jako tak nějak nebude vadit. Ano, na těle to asi vadit nebude, ale právě. Při oblíkání ti to bude vadit. No to jo, To mám jako vyzkoušený, ale pak to právě na tom těle není tak hrozný. Ale tak buď to bude fakt jako fakt blbý a naštěstí ty vlny nemám. A mohla by se s nám v něm ukázat? Ježiš, to zkusím. Jo, ještě to urvu, víš, přímém přenosu. Vím, tak už to budu párat. Tak už to budu párat. Tak ježiš. Jo. Fakt teplý. Jako bejk. Ty jo, a přitom vy takový nic. Přitom taková blbost. No ty jo. Takže takovej. Super. Takový krásný. Je fakt správně ňu. Tady dítě zabiju jehlicema. Šupat na oči hlavně. No. Krásný. A teď ty balónový rukávy. No to fakt jako paráda. Hezky, no. To se mi jako hodně líbí, no. Takže, a je to fakt dlouhý, takže člověk se to zakumá. A tady už se mi to povedlo udělat jako v pohodě, takže asi to prostě udělám znova. A to je tubular? To je nebo ten Italian. To je ten snesitelnější. No. Právě no. Takže, a tady, já nevím, jestli jsem udělala omylem ten tubular, tím se to i tak jako stáhlo divně. No takže, to asi předělám, no. To jsem fakt jako moc stáhla. Hmm. Ale tak co? Ne. To už je detail. Přesně. A to se akorát bude muset teda odstřihnout, protože to asi jako mohair úplně nevím, jestli vypářu. No, vypářeš, ale spíš v jakém bude pak stavu, no. No právě no. No tak to zkusíme, uvidíme. Tak. Dobrý, neruplo to. Takže tak. No, a to jsem já. Pokračujte v krasové jízdě, dámy. Krasové jízda, já taky něco otevíla. Jo, jednu jedinou tady, netopejra, kaloně. Ano, už nám tady plachtí. Helejte, já mám Baltián, konečně teda, jako jo. Ještě teda nemá zapošitý konce, tady mám trošku dírku, protože jsem ještě tady navazovala přízy a nemám to tam ještě začištěný, takže tady ta dírka, ta tam nezůstane, nebojte. A mám teda kaloně od Caitlin Hunter, co bych k němu řekla?
strašný průšvih. Tohle době, jak je to chlupatý. Mm-hmm. No právě. Mně se na tom strašně líbilo to, že vlastně ten cvičík je jako lehoučkej a přitom je tam ten výplet z toho mohéru. Takže to mi přijde, že to mu dává takové jako... že kdyby se to vyplejtalo jako taky třeba, já to mám z arvety, tělo mám z arvety, tak kdyby se to vyplejtalo taky z ní, že to bude nůďo. Ten mohér tomu fakt dává jako takový to navíc. Protože když se to tady vlastně srovnám, že jo, taková detka to má v podstatě tak jako, že jo. No, zatažený, no. No, ale to... Tady to sedí, že jo? Tady ne, je to správně, že jo? Ale jako na ten vzor právě, že to strašně jako elektrizující. No, je to jako super. Nicméně problém nastal hned na začátku, kdy prostě ten nahazování i-cordem, prostě to jsem vám tady ukazovala v tom minulém díle, to bylo celý jako zkroucený, hnusný a to. Tím blokováním se to teda jakože natáhlo, nicméně ten výstřih je hodně jako mělkej a hodně do stran. Uh-huh. Jo, takže furt mám tak tendenci to tady trošku jako rovnat, možná by to ještě stálo za to tam někde jako, nevím moc jak, to nějak jako... Může to líbí. Asi je to v pohodě, to spíš, no. Dobře. Asi tvůj pocit, že na to prostě nejseš... No, spíš tak, asi no. No a pak se plete reglány, jenom tady jako dva, přidávací, a plete se... Hele, a už jsem to zase zapomněla, jak se to plete. To je můj největší problém. To mám stejně. Mně se pak vždycky někdo sem přijde, zákaznice, a ptá se mě, a jak jste tady dělala tohle? A já to prostě nevím. Já to mám jak s každou zkouškou, zapomenu okamžitě. No. Zabouchnutí dveře. No, jo, přesně. No ne, jako jo, pletlo se to někam. Asi sem. Mhm. Jo, mám pocit, že to nebo si říkala, že se pak už přidává jenom ten no, šatu dělku. No a pak se pletlo chvíli tam zpátky a pak se to zase někde spojovalo, asi tady v průramku jakože, a už se zase pletlo do kolečka a ubíralo se. A pak se nabíral ten rukáv a už se pletl vlastně jenom lem. No a... Já jsem samozřejmě klasika, že jo, nečetla jsem si návod dostatečně daleko dopředu, takže jsem pletla a něco jsem tam vynechala a pak se tam měly dělat ještě zkrácený řady nebo co prostě, aby se prodloužil zadní díl, ten je kousek delší. A já jsem samozřejmě to přeskočila celý, že jo, a pak jsem si říkala, tady je to nějaký divný, že jo, tak mě napadlo se kouknu do návodu, zjistila jsem, že to dělám blbě. No, takže páráníčko bylo, no a pak jsem teda dopletla, změřila jsem to, ten přední díl měl měřit 50 cm. A mě to měřilo 50 cm, tak jsem to vyprala, vyblokovala, teď si říká, oblíkla jsem to a říkala jsem si, to nějaký krátký, to nemá 50 cm, jako, mělo to 46. Já to nechápu. To se dobře smrsklo, ty. No ale to se nemohlo smrsknout, teď je to arveta. Nevím. Takže opět párání. A mělo to určitě 50, když si to měřila? No, to právě si myslím, že to byl asi ten problém, že jsem to úplně neměla třeba dobře rozložený. Já to hezky měřím na tý noze, víš? Protože jsem líná se zvednout z toho gauče a někde si to rozprostřít, no, tak to vždycky tak jako, vždy, jo, to by mohlo být. Vždycky takhle vzorky. Pak raz, dva, tři, čtyři, pět. No, to by šlo. A ještě jsem nechci chodit pro pravítko, takže vždycky, to je tak 10. Až takový střelek, který má takový věc. Já to mám furt po ruce a proto jich mám těch metrů tolik, protože jsem líná furt někde. Já jich mám asi 4 a pořád nějaký hledám. Já ho nikdy nemám tam, kde ho potřebuji mít, takže já vždycky sáhnu po té nějaké taštičce, kterou zrovna mám. On tam není a já. Tak. To by šlo. Víceméně. Tohle je 20 cm, veď. Jsem ženská, nejsem chlap, ale... Já to mám v oku trochu líp. No, takže jsem párala lem, ten je naštěstí jako malinký, to je jenom 6 řad, takže to tolik jako nebolelo. A pak jsem teda naplejtala ještě ty zbývající centimetry, abych to měla tak, jak to. I tak je to jako krátký. Je to takový jako k bokům, no. No, je to jakože bokovky kalhoty bych si tomu nevzala. No to ne, no, a tak to se teďka stejně nenosí. To se teďka stejně nenosí. Nicméně, díky bohu. Takhle ještě jako ve stoje, kaloň.
trošku jsem ještě zápasová s těma rukávama, že nevím furt, jestli mi jako jsou pohodlnější jako až takhle, ale myslím si, že nejsou, že jsou mi pohodlnější nad loktem. Mm. Že pak mám tady jako víc místa na pohyb. Jo, no, že to líp jako vypadá, že to tak jako nakrabačíš. Jo, taky si myslím, že to vypadá líp. Jo, a pak ještě jsem udělala maličkou změnu, že vlastně tady se ubírá nějakých 20 řad, nebo já nevím, kolik to je. A pak už vlastně vám to má vyjít jako, že skončíte, jo, což mě teda nevyšlo. No, ale říkala jsem, že říkala jsem si, že než to plést rovně, pak už, že by mi to vlastně ten tvar od těch rukávů, ono je to vlastně úplně normální kosočtverec, že jo. Ale když bych ubírala a pak najednou pletla takhle, tak jsem si říkala, že by to vlastně změnilo tvar toho svetru, že jo, dost. Že by to najednou bylo jako, a hlavně jak to bylo poměrně široký ještě, tak jsem ubírala dál. Tak se mi to ještě o něco zúžilo a myslím si, že takhle jako dobrý, že jsem s tím spokojená. Byla to fakt pěkně. Hezký. Díky. No a to je vlastně, jak jsme se bavili, že máme stejný barevný kombinace. Ano, přesně tak. Jako nejsou stejný samozřejmě, že jo, ale je tam prostě podobný ten. Mám to teda, to jsem taky říkala minule, že jo, asi Arveta North Atlantic, teď jsme ji doskladnili, takže je tam. Kdybyste někdo toužili po North Atlantiku, to je krásná příze. Taková melanč prostě, je v tom zelená, modrá, i jsem tam žlutej odstín, je to fakt jako moc, moc hezká melanč příze. Výplet mám soft silk mohair od Knitting for Olive odstíny. Dark Mousse, si myslím, že to je. Ne, Dark Mousse. My ho nemáme totiž, to byl ten, co jsme dostali tím vzorkem. No takovej prostě šedo, béžovo, divnej, takovej ten nějaký odstín, jako takovej ten oblíbený prostě. A k tomu je rose clay, růžovej. A ten mohair se teda drží dvojitě, když se vyplejtá. Což teda vám řeknu, že to vyplejtání tím mohairem. Co pak o toto vyplejtání samotný, už když seš v té ploše, to bylo dobrý, ale v tom raglánu to přidávání, když potřebuješ přidávat mohérem, tak to tam se v tom zorientovat v těch nitích, ještě jak vlastně se tady se přidává v každý řadě, tam není žádná, že jo, jako přeplejtací. Takže to občas jako, jsem ráda, že ten šev vypadá docela pěkně, trochu jsem se toho bála. A tak ono to tam jako vyřešilo to, že je tmavej, že jo? Ano, ty máš to vlastně jedno středový oko, který vlastně zůstává furt jako tím fingeringem, no. No, ale prostě občas tady vidíš, že je to takový jako vyjetý. Vidíš? Ne. No, ne? To je dobře. To je dobře, že to nevidíš. No, takže to je můj jediný dopletený. Vlastně ne, ještě jsem upletla čepici, ale tu tady nemám, prosím, na takovou rychlo čepici jenom. A teď pletu pro druhýho si na tu samou. Ona totiž původně tam měla být pro toho malýho, ale jsem to upletla nějak velký, takže jí dostal ten větší. A teď pletu tu samou pro toho menšího. To jsem začala tady v rámci kurzu našeho čepicového. A to je dobrý, že se vždycky trefíš do někoho. Tak, přesně, že to využiješ. Je pravda. Jo, no tak o tom můžu vám klidně jako hned říct. Já jsem tady využila zbytky Superwash Merina od Betanit, který už bohužel se nevyrábí. Já jsem z týhle zelený pletla pro dceru zmiozelský svetr a z té černý jsem pletla pro manžela Spice Cardigan od Andrej Moury a mám zbytky, takže wow, protože to je úplně super jako matroš. Tak z toho pletu teda čepici teď teda mladšímu a dělám to takovým tím univerzálním prostě návodem, který máme na blogu volně ke stažení. Nicméně jsem ho vytunila přesně. A chci to pak vytunit i v tom návodu, který máme jako zveřejněný. To je moc fajn. Že jsem udělala ten dvojitej otočený lem, který jsem obšlehla, okoukala, když jsme loni měli čepicový kal, tak jak se jmenovala? Jak se jmenovala ta návrhářka? Kelly Brooks. Kelly, to je nějaká herečka, ale Brooks tam je, ta, co vyřezává ty háčky, no. Sparrow McBeanie, ona to tam má, že vlastně pletete lem jenom jeden patent, ale pletete ho dvojnásobnej a pak ho přehnete jakoby dovnitř a ty voka, naberete si ten, tu nahazovací řadu a spletete to dohromady, takže ten lem je potom dvojitej, takže je tlustší a hřejivější. On ho má tady, protože to je malý dítě s malou hlavou, tak ten lem je jako poměrně krátký, jako jo. Ale na tý sparoulek, že jo, tam to bylo, tam se to pletlo třeba 20 cm, že jo. A pak se to přetáčelo.
Že to vlastně byla čelenka. Jo, tak no. To jsem od ní jako obšlehla, protože mi to přišlo dost chytrý a dost jako pěkný hlavně. No, Petit Nit to má skoro všechno. Petit Nit to taky využívá. No, to vlastně má v tom, no. A to fakt strašně, ona to totiž uhledný prostě takový. No a pak jsem si říkala, že oproti tomu našemu návodu nebudu dělat 8 švů, ale jenom 4. Jo. Začnu ubírat až později mnohem, ne aby to byla kulatá čepice, ale že ji nechám delší rovnou a pak rychle uberu. A ne v obřadu, ale v každý. Jo. A nechám si na konci víc ok, třeba jo, klidně 32 a jako připosrazím to. Ono to vypadá pěkně a, a na těch klučičích vlastně ještě hlavičkách je to takový jako sportovnější. Takový jako hvězdičku, že jo? No. Taky takže se mi to líbí. Pak bych to chtěla právě i modifikovat v tom našem návodu, který máte, protože přece jenom člověk se učí časem a přichází a na lepší a obšlehává a přichází na lepší postupy, tak si vytuníme i ten náš, co chtěla říct, recept. Ten náš návod. Recept na čepici. Je mi vedro, holky. No, tak to mám ty čepici rozpletenou a pak ještě mám dvě věci rozpletené, ale teď mluvte vy. Já si to musím slíknout. To je pak jo. No, říkej, co máš. Co mám rozpletený. Já tady pokračuju tady v téme hoodie mini Montrealer. U té se, jako fakt tam se člověk učí. Já na ní zapomněla, já jsem jí chtěla uplíst vlastně tomu malému a zapomněla jsem na to. A na tom se fakt člověk učí takových věcí. Tady mám, teď jsem začala už rukáv, mám upletenou tady kapucu, ale ještě není mohnutej lém, který přesně tady podobně, že jo, to je zase ten samej, tak, no ne samej princip, podobný princip trošku, ale tam je to napletený, no takže tam mě to čeká, to je takovej, méně zabavná část, jo. No, to bude úplně to samé, v podstatě si myslím. No a tady jsem vlastně... Jak u medvědu. Udělala vlastně tam je ta kapuci zašla... dělaná vlastně stejně, no. Jo. Že se tam udělal tak... Unbearable hoodie, to pletla Bětka jako svůj první vyplejtaný svetr, to je strašně vtipný, jo. Pardon, že vám skáčilo řeči, ale když to je Bětčin první vyplejtaný svetr. Máme ho tady na tý, na Anče, na figuríně ve výloze postavený. A furt každý den minimálně jeden člověk sem vleze a řekne, jestli je ten svetr na prodej a všem se strašně jako líbí a všichni jako očumujou a to. A vždycky, když tady jako sedím třeba na tom gauči a mám výhled přímo na ten svetr, tak vidím, jak tam má stažený ten výplet. Jak má prostě. A přitom ty medvědi jsou v cejku, jo. A má medvědi a pod tím je pás kytiček a ty jsou úplně... Tak a dělá to tam, no jako nemyslím, jako by to přehání, samozřejmě není to jako extra, ale je tam vidět prostě ta boule potom. Jo. Jako jsou stažený hodně, no, ale to je fakt tím, že ale ty vypadá kytky. To trošku až schválně, trošku, ale si vem takový. No, protože jsou všechny stažený, jo. Všechny jsou stažený. Je to tak, no, no ale je super, že i když má stažený kytky, což vidíme jenom my, takže má takový úspěch. No. Já děkuju všem, kterým se líbí, ale já ty kytky vidím taky. Stažený kytky. Strašný, je to strašný. Já vždycky, když kolem toho jdu, tak úplně... A ty oka tam prostě vždycky zajedou, no. No, tak jako když si vyberete svetr k vyplétání jako první a rovnou vyplétáte třema barvama, tak budete mít stažený kytky. A Bětka se toho nebojí, to je důležitý. To je to, já se toho nebojím, protože já jsem nevěděla, že to tam je, že jo. Já prostě nemám, jak jsem neměla to oko, takže já jsem si říkala, o, to je vypletání, to je v pohodě. A teďka jsem tam došla v tom schématu a říkám, to je počkat, raz, dva. Do kterého, jak ty przdám tu třetí prostě, co budu dělat. A pak jsem to tak... No pozor, to já jsem teď až vám ukážu, co teď pletu, tak tam je taky vyplejtání třema, nebo pletení třeba. A já jsem to taky dělala poprvý, to je zajímavý, že? Jo. Já jsem byla první. Ano. Dřív než ty. Ano. Taky to tak vypadá. A já jsem taky nevěděla, jak to uchopit, protože jsem pak se myslela na tebe, že vlastně ten tvůj styl vyplejtání, kdy držíš ty obě přijde na tom jednom prstě, by na to vlastně byl vhodnější. Mm-hmm. Že bys tam dala ty tři a šlo by to... No já jsem to takhle dělala, takže jsem tu hlavní nahazovala a ty dvě jsem měla na tom jednom. Mm. No a to já jsem zkoušela a já to prostě neumím, mně to nejde, prostě já ty dvě, já neudržím to napětí. Mně to taky nejde. Zkusit takový ten... No, tam to vidíš. Ten náhled. Výloze. No to jsem si říkala, jenom že jsem to nevím, tady jsem nějak nebyla nebo něco, nevím. Říkala jsem si, že ne, že nejsem, prostě nebudu to používat, to zvládnu. No, takže to pak fungovalo, takže jsem vlastně... Pouštěla a brala. Jo, pouštěla a brala, ale vlastně...
Já jsem to tak divně zkombinovala, trošku jsem se tam vykašlala na dominanci barev v tomhle případě, že jsem si nechala dominantní růžovou, výpletovou a pak jsem druhou, jakože hlavní a druhou kontrastní, jsem nahazovala po anglicku. Že mi to bylo příjemnější, než to, já ještě jak namotávám, víš, no tak mě by to úplně strašně zdržovalo. Takže pro mě bylo jednodušší mít namotanou jednu a pak si jenom tam šoupat ty, no. Ale i tak jiného, teda. No, to je jasný. No ale je to teda, říkala jsem si, že s tím musím něco udělat. Ale jak si tady minule mluvila právě o tom videu, o těch různých technikách pletení a tak, jako, tak já jsem se na to schválně koukala. A říkala jsem si, že bych se jako něco naučila efektivnějšího, novýho. Hele, ne, to prostě, já jsem říkala, já jsem úplně marná, že já nejsem schopná prostě se naučit už s těma rukama něco nového. Nebo si to máš hrozně zažitý. No právě, ale to je strašně smutný. A ono by to určitě šlo, jenom jako... Jo, tak už to máš přesně zažitý, hned k tomu, no. Hned za chvíli zase sklouzneš k tomu svýmu, jako prostě... Jako musíš na to myslet, a je to takový, jako no... A že jako vlastně tě to strašně jako zpomalí, to je to samý, jako se ta chochy teďkonc učí plést, že jo, naším evropským stylem. Jo? Protože je to rychlejší. A hrozně s tím jako, to ona pravidelně na Instagramu plete s tím jeden svetr. A chce se tě tak naučit plést, protože to naše pletení je rychlejší než to jejich anglický, že jo? No, jasně. Nebo ten jejich styl a strašně s tím taky zápasila na začátku, že jo, prostě. A teď už teda dávala, že konečně má hotový ten rukáv a že to bylo super a že to teda jako dobrý. No, ale to je prostě starýho psa, víš. Já jsem měla narozeně, já jsem starý pes. Jsem tě. No teda nejsi, starý pes. Tě. Přesně. Už mě čeká jenom ta LDNka. Ježiš, pojď. Já jsem v podstatě rakvář, jo. Takže to ty optimistické podzimní... Co to je rakváč, ty vole, co to je za výraz? To používá můj tatínek, ten... Pan tatínek doktor, to už je rakváč, ježiš, to je černý, ty vole, to je strašný. No tak teď jsme měli trochu depresivní okénko. Tak každopádně, svetřík pro děti. Tak ano, k mladší nadějné generaci. Ano, přesně, k mladé generaci se tady vraťme. Taky umřou. Jednou. Už tady nebudem. Přesně. Tak, budu nosit ten na svetra, už tady nebudem. Tak, to je pravda. Jakože to bude trvat tak dlouho, než to bude. Možný, je to dost možný. No takhle dupletu pro nějaký pravnouč. Pro pravnouč. Součást dědictví. Přesně. Já mám praprababička. Svetřík. Ten je z historické příze. Tak. Už se tady rozkládá. To ještě žili ovce. Přírodní materiál. To všude pouště, tak už ovce nežijou. No, ježiš. Trošku. Dobrý. No, je krásný podzim, svítí se tak, přesně tak. No, plný optimismu. Tak. Hladíme s nadějí do budoucna. Tak, takže ty už máš skoro jeden rukáv, koukám. No. Už se tam blížíš. Mně se líbil ten tónik, když to vzal. Tak ty už máš rukáv, nos, skoro. Jo, no, jasně, první 10 cm. No já jsem tak jako vzal, říkám, on už skoro je, a pak jsem si všimla, že ten průdom, jak je až tady, říkám, tak ne. Že já to vidím jako tady ze zhora, říkám, to je no, to. A já tak myslela, no, taky. Ne. Tak ne. Tak ne. Tak ještě do příštího podcastu to s Zuzkama. No, to je to pro. Uvidíme. No každopádně tady jsem už aspoň přišla lemy. Jo, kapsičky, ale musím zašít ještě ten takhle zbytek, on se ještě takhle přifrcnout. No, a to je taky otočený, jako to mám já u té černice? No, je to vlastně no. Našitý a přesně takhle otočený. Akorát je to nešitý tím, já nevím, jak se to nazývá, tím, tam spojuješ ty oko, že jo, předou proti sobě. Není to ten kitchener? Ne, ne, úplně myslím. Ne, není. Ale tohle je normální matracový. Ano, ano, jo. Nevím, jestli se to taky překládá si, jo. To nevím, no. No, takže takový jako, to. A ono to tam tak jako je v celku jedno, to tam jako nějak napajcuješ. Hlavně, aby to nebylo nějak... Se to furt tady zeslíme. Pěkný to máš. Takový komorný. Tak, děkujeme. Už si můžeš zase prohlížet. Dobře.
krásně jsem to udělala, krásně. No a pak tady dírka, tak to jsem taky, no, to bylo zábavný. To je dírka na co? Dírka na, na tu, na šňůrku, na, na stažení kapusy. Jo, krásně, no, dočinka. No, no, už se na to těší. Moje dědi, to je pro Ondru, ne? No, to je pro Ondru. Po dědi je. Když možná nějakým tam... No, promiň. Ne, Ondra, Ondra to, Ondra naštěstí ještě takový taky. Já to samozřejmě myslela tak, že on to donosí. Jo, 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 jo. Ne, že ti to bude tak dlouho trvat. On se to vytáhne, rozumíš, když se to vypadá. Tak, no. Dobře. No a zkouším teda tady Steven Beaven, nebo Beaven Steven, jak má to za pošívání těch konců. Ano, jo, no, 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 no. Hele, a čím se o tom bavili? Člověče, nějak jsem si najela spíš na to předchozí, že jsem to tam nechala volně, pak jsem si to vždycky zauzlíkovala, ty dva, a jakoby jsem si to tam tak jako nafrcela, už jsem tam pak měla grif, a nějak se mi to člověče líbí víc. Jako když si to srovnám jako tady, než to jeho. Než to jeho, zatím, jo, no, asi možná potřebuju prostě nějakej, tady to je vlastně, já nevím, co to je vidět, to je ten takový nějaký, když jsem to nechala, jenom zauzdíkovala. Ne, ne Steven, ne Steven za pošívání. Ale Zuzka za pošívání. Zuzka za pošívání. Zuzka za pošívání, vůbec nevím, co to je, prostě tak nějak jako... To, prostě no, jsem to tam nějak... No a tady je Stevenovo, a ono je to podobný asi, ale přijde mi to... A ukaž mi to ještě teda, my si to teď tady posyslíme chvíli, já totiž nevidím ten rozdíl. No, ne. Ale je to takový, více s tím tam nějak jako peru, mi přijde. Ukaž mi, a kde je to tvoje? A moje je... Počkej, hopat, hopat, hopat. Tak, rozhoupej ho. No. No, protože tady to jeho, no. To dělá nějaký divný zub. No, takový velký oko. Ale to by nemělo mít vliv přece na to, jak tu přízi tam zapošíváš do toho. No. A tady naopak to máš trošku steženější zase. Mm, mm. Tohle vypadá uhledněji, protože ty pruhy jsou v rovině, že navazují. No, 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 no. U něj je to jakový zubovatý, to ale nevím, jako... proč to dělá. Sami. No, taky nevím. Vybočený oko. Musím, no. To, musím to nějak prostě na to přijít, no. A tak ale tohle se dá stáhnout, že jo? No. Tohle prostě tu jednu nožičku jako stáhneš dovnitř. Jo, je to tam přesně, je to tam tak jako ještě... Ukaž ten... Ale, ono to, ale už to tak jako neprožívám tím, jak je to prostě to, jako to asi nebude vidět. Spodní, přesně. Bude, tam je vidět věci, aby se zdělala. Ale kušuj, babo. Kušuj. Maria, panu. No, takže tam, když tak to tam ještě zkusím to nějak vyndat a nějak no, ještě jasný. něco pořeším. Ono se to docela ještě jako dá vlastně trošku. Jo? No takže to svetr, na kterým jsem se jako naučila poměrně zase dost věcí. A je to jako docela zábavný. Je to takový jako nadíl trošku, že tam je spousta takového pak jako zapošívání a tak. Ještě jak jsou tam ty pruhy, že jo, jsou ty pruhy, a tak a ty kapsičky a tak, ale to je moc fajn. Ale hlavně jak je to malý, tak to je docela jako dobrý. Jako představa, že bych dělala takhle velký nějaký pánský svetr, tak to úplně nevím. Pruhovanej, veď? Pruhovanej, to bych se na to vyprdla asi. No já teď chodil s ním za požitýma koncema. No, právě. No. Proč by ne? To, avantgarda. Tak, takže to je... Já teď právě pošilhávám, že bych si udělala ten pruhovaný od Andrej, ten Stripes. Ten zbytku, vypadá pěkně, no. Co mám doma. Ale právě si říkám, že tohle je pruhy jako... To se mi do nich úplně nechce. Tak tak, nebo takový ten nějaký... No jako víš co, třeba tohle je pruhovaný, že jo, ale já tam nic nestříhám, že jo, já si to vedu tudy, že jo, no, ale střídám si tam 3 a 5 řad, no, já nevím po kolika to tam má ona, jako. No. A jako to taky to není zkonek, jaký tam mám zuby, že jo. On má tlustý podle mě, ne? Takový docela nepříjemný. Já nevím právě. Jo, ale tak i tak si to můžeš vést, že jo, si to prostě přichytneš. No, to by jako možná šlo, no. No, nevím, tak to spíš jenom taková myšlenka, ani nevím, jestli se jako to zrealizuje někdy. Teď jsem zase měla nahazovací trošku takový. Jsou vždycky jaký vlny. Nahazovací vlny. Když přesně. Máš člověk žeravou, tak máš přesně, nahazovací. Přesně, nahazovací jo. Přesně. No, takže to máš ty rozdělaný a ještě máš rozdělaný. Ještě jsem měla strašný svrbění, že jsem potřebovala. Fusekli. Že jsem potřebovala nahodit fusekli. A hrozně se mi líbí prostě od Chochy ty fusekli její. Který? Tohle se jmenuje Dreaming of Paris. Jsou nějaký nový? Ty nejsou, jsou rok starý, myslím. Aha. Rok, ale pletle je, už je pletlo víc lidí. A to je krásný. A je to právě krásný. No. Škoda, že nepletu ponožky. Ale to je takový rychlý. Není. Přesně. Přestaň tvrdit, že to je rychlý. Ne, tohle není. Je rychlý. Není. Já to není to rychlý. Prostě to pleteš na pět od blbě se to drží.
jako jak jsou super na vyplejtání a na všechno, tak prostě já nedokážu plíst tu fusekli díl jak prostě hodinu, protože mám křeče v rukou prostě na těch malých těch. A na ponožkovkách já plest jako nebudu, no ty jsou, protože to jsem zase na tom, na to nemám nervy. No ale a teď prostě máš pidi očička na pidi jehličkách a děláš to 100 let prostě, neříkej mi, že to je rychlý, to je malý obvod, no. Neznamená. Teď jsme si nadělali asi nějaký nepřátelé, ale prostě já nekritizuji jeho maminku. Jo. Ale prostě ponožky nejsou jako rychlí. Se nemůžu pomoct. Ale Zuzka říká, že jsou rychlí, tak jsou rychlí. Dobře. Pardon. Maminka má pravdu. Jo, vždycky. No ale jsou fakt moc. Ne, jsou nádherný. No. Chceš mi uplíst ponožky, ještě to tak baví. A když to máš tak rychlý. A když to máš tak rychlý. Prostě. Mě to hrozně baví, že to prostě člověk ti něco vyruší a ty to odhodíš jenom a drží ti to, víš co? Já vhází mi svetra. Po lidech. Ale to je docela fajn, no. Akorát tady jako ty dva proužky právě přesně zase tady ten přechod se vždycky vychytá. No, ty přechody jsou prostě no, někdy jsou jako úplně super, někdy ne, nevím čím to je. A ono je na to nějaký to, já jsem na to kdysi viděla nějaký fígl, no, že vlastně pořád posouváš začátek té řady. Jo. Že ty tam jako no nebo se dělá, že vlastně si vytáhneš to, že ho jako sejmeš to oko a pak začneš. No, to jsem dělala tady u toho na svetru, tady u toho, tam jsem to dělala tím sejmutím, no v té následující řadě té nový barvy. Ano. Jo. Jakoby v druhý řadě nový barvy vlastně, tak na začátku, tak se sejme to první a pak se jede dál. No a já jsem tohle právě viděla jenom jako, že se snímali tři. Že si prostě dopletla tři před konec řady, pustila si tu barvu, sejmula ty tři a začala si s tamtou. A ty tři si pořád jako posouvala, aby si ten zub jako neměla vlastně nikdy na stejném místě. Zajímavý. Takže se to prostě tak nějak jako pořád ten... Jak je to, že to je do spirály, takže ta spirála se ti prostě posouvá tím, že tam snímáš. No právě, ale ty nechceš spirálu, ty chceš mít pruhy. No a právě ty tu spirálu vyvážíš tím, že si uděláš jako proti tím, že tam to snímáš. To nechápu, si to mám představit. No, no prostě nesnímáš jedno, ale snímáš tři nebo no ale říkáš na konci. Já si myslím, že to bylo na konci, no. Myslím to. Teď nemyslím, jak je to. A pak je normálně upleteš. No. Pleteš tři řady třeba. No a zase tři před těma, co si předtím sejmula. Že šest? No a pak devět. Pořád prostě posouváš to, kde no, ale tím... snímáš ty oka. Že no to ale tím právě uděláš spirálu a ne pruhy. To bych pak jako to měla jak šneka, že jo? No, teď ti to jako neumím vysvětlit, ale nedělalo to tam prostě ten zub. Tak ono to mě nevěří. Zajímá. No mi to nevěří. No protože mi to nedává smysl. Ne, podle mě jenom tam nebude nezniknout ten zub prostě, no. Ale taky... No ale když to posouváš, tak se časem dopracuješ úplně na opačný konec třeba, nebo do poloviny. Ano. No, ale to ti nevytvoří jako rovný pruhy přece, ale bude ti to dělat tu spirálu. No tam to prostě dělal rovný pruhy. Že on jako dopletl. Tak to mi pošli, to mě zajímá. No, já ti to najdu. Vím, že jako dopletla prostě ke konci té řady, pustila to, ty tři oka sejmula, pak pletla tam tou starou barvou ke konci té řady. Nebo přepletla jednou, podle mě to měla na dvou řadách. Když ona to neví, to tady vysvětluje a přitom to neví. Ano, já se to vlastně už nepamatuju. Ale mám pocit, že to bylo prostě. Mám pocit. Tři oka před koncem řady. No to je jak já s barvama, já prostě mám pocit, že měl někdo na sobě něco modrýho a pak se otočím a bylo to růžový. Je jako zlato-bílý, zlato-modrý šaty, že jo? Ano, přesně tak. No to nevadí, tak když to najdeš, tak mi to pošli, to by mě docela zajímalo. No, takže ještě máš teda tuhle super krásnou fusekličku. Jednu fuseklinu. Ale je to fakt hezké. Ale mi se právě hrozně líbilo, takže... Je fakt krásná. No, a těším se právě... A to máš arvetu a nějakou Zufibers ponožkovku prastarou. Přesně. Arveta Bordeaux. Nevím, kolik přesně je to to číslo, ale Bordeaux. A to je 2, 4, 5, no. Tuším. A ona to má z nějaký... nějaký... Černý, ale ne úplně takový jako je taková lehce žíhaná mi přijde, ta černá, nebo nějaká ručně barvená. A má jí s nějakou taky snad růžovou a vypadá to moc dobře. No. A vím, že to pletla, ona už mě namasala už před rokem právě. Já mám polivý mas.
Jedna naše tady pletací kamarádka. Ježiš, ona ví, ona ví, já omlouvám se teďka. Za totální blackout. Teďka ani nevím, jak se jmenuje. No každopádně, ta má právě jsi taky Zuzka. Moc pěkný. Ne. Nemáš zač. Jsi blackout. A koho my, jako myslíš někoho, kdo plete ponožky? Prostě nevím. Někdo jste to pletl. Vy někdo víte, kdo. Nevíte, kdo. Ale Zuzka to neví. Tak jo, fakt jenom co se ztratila i já. No od někoho to prostě přišlo. Já jsem mě inspirovala právě loni právě jedna tady naše pletací kamarádka, která k nám pravidelně chodí na Knit & Talk, já jsem úplně marná. A plete ponožky? Ne, neplete, no plete obecně, takže to. I ponožky. Linda! Linda! No! Linda! Lindo! Linda je v píze. No tak Linda právě tam měla krásný s makronkama nějaký jako fanfáry. Mě namlsala tímhle tím už před rokem nějak jako tak nějak podvědomě a já jsem pak to objevila po dlouhý době u Chochy. Ona to je ale krásný. Má to právě, to je takový Chochy, takový krásný nositelný prostě styl. Fakt paráda. Jakože to není ani jako překudlinkovaný, ale je tam prostě takový ten romantický prvek prostě. A teď už budou jako to... A teď už budou teda jenom proužky, jo? No. Ale a pata a špička je jednobarevný? Ne, jo. Pata je, myslím si, že... Teď si úplně nejsem jistá. Myslím, že pata je taky proužkovaná, pak ta špička je taková poměrně dost už jako, jako jednou tu tmavou barvu. Jo, myslím, že tmavou teďka úplně... Ale to právě super, takže na to se těším. Jako, že to... Bych to asi ani nenosila, mě by to bylo líto jako nosit. Je to fakt hezký. Jo, no. Ne, fakt jsou krásný to. No, takže nyní. Moc krásný. Takový hezký dáreček. Tak uvidíme. Tak uvidíš, třeba dostaneš ponožky. No, palec, jo. No. Ty vole. Bez dudlíkový jako dítě. Krásně spí. No. Ádhera. Krásně. Tak si dožu teda pro tu čepičku, když už spí. A co děláš ty? Já jsem si to tady nasyslila za sebe. Abych nemusela nikam chodit, ale stejně, Zuzi, prosím tě, podáš mi mobil, leží u počítače. Protože samozřejmě já si prostě přinesu všechno tady, ale děkuji ti. Abych si potom vzpomněla na jména, totiž víš, jo, takhle, já jsem jako příšerná zase s těma jménama. No, já se mám ještě pokračovat, nebo už ne? Jsem teďka v módu testovacího pletení, takže... Jo. Zuzka vykoupala značkovač. Ještě, že v tom je jenom voda, jo. No, aspoň je umytej, ale... Mami. Takže já mám tady tak nic. Velmi, velmi, velmi dlouhý tunel, a když se blížím teda ke konci. Všimáš si, nejdu prdelí napřed. Pardon, koukám, zadkem. Koukám, jak se tady to. Koukám, že nekoukaj děti. Tak. Koukám, jak si dáváš pozor, velice si ho vážím. Jak tě poslouchám. To vždycky potěší, když něco říkáš, a to druhý tě vnímá. Ne, já tě opravdu vnímám. Pořád, já tady jenom koukám, co tady, já tady mám něco špatně, totiž něco se tady tento nonc a nevím co. Nevadí, to na to přijde někdy. Ty pleteš brioš. Ne, to je... To je ten falešný. Ano, to je ten falešný... Falešný brioš. Fisherman rib se to jmenuje, rybářský. Ano, ten. Fisherman rib, ano. A je to jako úplně jednoduchý a takhle tak to ještě nevypadá nic moc, jo, ale tam potom ze zádu si můžeš tu světlejší jako povytáhnout. Jaký to má tvar pro boha živýho? To je trojúhelník a pak se to tady do kruhu. A je to jakože kau. Ano, je to jakože... Ale dlouhatánský, takže ti to hezky udělá objem kolem toho jako... krku a bude to... Ano, přesně tak, takže to tam bude takový jako... Já to nedám teďka kolem krku, protože to mám na krátkém tom. To škoda. Takže tak. Takže tak nějak. Asi, jako, máte představu, no. Tak prostě si to takhle tak jako nakrabatí. Tohle to jedno oko mě tam úplně irituje, já jsem tam něco udělala špatně. Já už vím co, dobrý, to mi spadlo. Nevadí. No, takže takhle. Mám prostě větší hlavu než 35 cm, no, je mi to líto. To je zvláštní. No, takže si to tam pak jako nakrabatí. A ono to má být, ona to má jenom ze dvou barev, z té jako světlé, aha, a aha. Pak tam má takovou a la spin cycle, že to jako samo dělá ty pruhy. Aha. A já jsem si řekla, že když už teda test knituju, tak správně ekologicky prostě zužitkuju svoji zásobu.
Mm-hmm. Takže já jsem si tam použila všechny zbytky Riosu, co jsem doma našla. Aha. A udělala jsem si takový jako podzimní. To je skvělé. A můžu jenom si to jako zkusit jenom takhle jako namrdlat jako takhle? Jenom, že bych si to jako zkusila jako představit, jak to bude vypadat na tom krku. Bude to prostě úplně jako nahňahňaný. Tak, to je super, dobrý. To je dobrý. No. To bude hodně dobrý huňáč. Ona už to má tiv i na Instagramu, ona to tam právě dávala tu jednu fotku, když svolávala test call. A to se mi tak strašně líbilo. Můžeš si sundat chlup? Můžeš, já ho vidím v oku. Děkuji ti. Tak, takže já tady už se blížím ke konci, tady už bude jenom jednobarevný tady ten, jak se to jmenuje? Vroubek. Ano. A pak už se to zavírá, takže tady už budu jako, už se blížím ke konci. A tohle oko patří sem a tady mi spadlo. Tak. No, přišla na to. Tak, přesně tak, přišla jsem na to. Akorát ty musím přijít na to, jak ho nabrat. No, takže tak. Bětka asi se zasekla teď a potřebuje to udělat. A dokud to neudělá, tak si ji nebude řeč. Já to odložím, já se uklidním. Vydržíš to? No, teď se musím uklidnit. Pak tady mám druhý testnit, to je ten Gladiolus pro Adu Johanu. Tam už jsem v půlce těla s tou světlou, jak jsme řešili, že jsem začala tmavou na místo světlou, ale vlastně jsem v závěru ráda, protože jsem si to na sebe házela. A ta tmavá fakt dělá opticky kouší ramena. Takže, no to je ono. Takže to. No a tady jsem... A tady to tam máš co? No to jsem zkoušela, že bych udělala ty jako nedokončené, nedokončené proušky z té tmavší. Ale vlastně se mi to nelíbí. Takže je to moc. No, je to moc tvrdý, takže to budu... Takže to vypážu to zpátky. Jak se to tady kroučí. Možná, že by to jako vypadalo líp, kdyby byly blíž u sebe, kdybych jako tam neudělala ten mezi tím tak tlustej, ale nevím, no. To myslím, že by bylo i tak vidět. A jak jako nedokončené, no já to vidím, ale k čemu je to dobrý? No, aby si, já si myslela, že to tak bude tak jako hezky zbíhat prostě a překrývat v pase a opticky to jako udělá nějaký efekt. Taky experimentátor. Ano, přesně tak. A teď, jsem udělala tady jako prostě 4 řady, no nevadí, tak je zase vypářu, no. No, a už nebudu experimentovat prostě. Asi je to moc, velký kontrast, no. Je to moc, no. Když k sobě ty barvy, tak to. Je to fakt takový jako pruhovaný, no. Nevypadá to pěkně. Takže tam mám půlku těla a blížím se již ke konci i k uzávěrce, takže ještě že tak. A pak můj poslední rozdělaný projekt jsou koně, no. Stále dělám na koních. Ghost Horses. Ty jsi to párala vlastně. Já jsem to celý párala, ano, a teďka jsem ve vlaku s pláčem k pobavení celého vlaku to párala jako to, protože já jsem měla to tělo a pořád jsem si nechtěla tu přízi z toho jako vypárat a pletla jsem dál z té, co jsem neměla jako upletenou předtím. Aha. A pak mi došla, takže jsem si říkala, že buď si musím přemotat jako nový klubko, anebo vypárat to nepoužitelné předtím, že jo, tělo. To takže jsem plakala asi. Takže jsem 2 hodiny párala ve vlaku. Pár sleských nadávek, jo? Ano, předchozí tělo a teď již mám vypáraná už jen klubka. Jsi mi tady zasekla. Vozík. Je to hrozné. Ale už se znovu blížím k hřívám, takže už jsem skoro u hřívy. No, a je to teda jako rozhodně lepší, no. Jo, no. Takže tak občas to nevíde, viď? Přesně tak, občas prostě... Se nezadaří. To je smutný. Jak říkám, mě fascinuje ta tvoje zabejčenost, jako, že jsi schopná to jako vypárat a pustit se do toho znovu. Jako, jo. To je prostě... To já už bych to odhodila. No, já taky, jako mě by to tak rozčílilo asi. Jako mě to rozčílí, ale já prostě... To chceš. Ano, já se pak jako uklidním a řeknu si ne. Já to prostě, ale já to my pokořím. Jsme řekli ne. Přesně tak. Já to prostě pokořím a bude krásný ten svetr a bude úplně úžasný a dokonalý, takže... Jako... Fakt on zase si to člověk fakt hodně dobře natrénuje, že... No to jo, to jo. Jako to on pak dobrý, už to jde ne? Jako rychlejc, no. Ta druhá, případně třetí, když to člověk dělá 3x, tak už pak jde úplně samo. A na druhou stranu zase je fakt, že to vypalitání je takový zábavný. Tak, přesně tak. Přesně tak. Ale já když jsem musela párat ten můj gutrý, který taky se furt jako nechýlí ke konci, tak jsem z toho byla, mě to naopak jako štvalo, jako, jo, že prostě opakovat ten vzor, jako, že si říkáš,
Ježíš, zase jsem tady v téhle části. Jako, a teprve tady v téhle části. A už naopak mě na tom vyplétání baví, jak se to mění a jak ti to roste pod rukama. A pak, když to musíš opakovat, tak mě to vlastně strašně jako frustruje. No. A tak občas se nedá nic dělat. A když ho chceš, tak prostě tak, musíš, přesně, no, tak se nedá nic dělat. No tak dobrý, takže já jo, nebo ne, ještě? Ty pojď, já už mám, já už jsem skončila. No, já kromě té čepice, co jsem vám ukazovala, tak mám ještě rozpletený flax pro malýho, mýho, tříleťáka. Už je tříletej, veď, za chvilku. No, velikost na čtyřletý dítě. Co pleteme v rámci tady našeho raglánového kurzu, moc děkuji za všechny účastnice a za všechny, co jste přihlášený na další vypsané termíny a moc mě těší, že je o to takový zájem a že je to vždycky jako poměrně rychle vyprodaný všechny kurzy a fakt mě to těší. A je to sice náročný, jako náročný pro mě, protože ono se to nezdá, jo, ale tady to jako snažit se někomu něco srozumitelně vysvětlit a 2 hodiny mluvit tak, aby to mělo smysl, tak je, chodím domů vždycky odvaná jak jetel v tu středu, jakože jsem fakt jako unavená, jako vymluvená, víš, a vyčuměná a tak jako to. No, ale jste všichni jako superví a hrozně šikovní. Takže pleteme flax a já, protože samozřejmě pletu s váma, abych to měla na čem ukazovat, tak pletu malý svetry, že jo, abych to nějak jako to. Aha. Takže pletu flax, já ho tady sebou ani nemám pro malýho, pletu ze zbytku nějakého dropsu, co jsem měla doma, nějaký petrolejový limy, je to strašně hezký odstín, jako, takže to prastará příze. Takže malej bude mít svetr, teď bude mít čepici, tu taky získá díky kurzu. Z toho vytříská maximum. No, a pak jsem nahodila. Nahodila jsem, no počkej, tak jinak. Začnu tím, co mám nahozený už rok. Z mýho loňskýho zářijovýho nahozovacího záchvatu. A to je Junction. Ty vidím tady Escorias. Já myslela, že to newspaper, čivětě, jak jsem tam zahlídla ten vršek. Newspaper mám taky nahozený. Ne, tohle je Junction, prosím vás. Good. To je hodně dobrý. Počkej, takhle. Junction od Andreje Moury, vydávala to loni právě v září a já už, když jsem viděla ten teaser na to, tak jsem se úplně zamilovala prostě. Strašně se mi to líbilo. A musela jsem ho jako mít. Žeš, to je výborný, jak ta Escorias ti dělá jako různě barevný okra. No a ona tam má výplet podle mě spin cycle. Tak to samozřejmě je pro mě, nebo v tu dobu bylo nedostižný a potřebovala jsem to okamžitě. Takže jsem spin cycle nahradila Malabrigem Arroyo odstín Escorias. A tělo mám z Arvety, protože ten návod je psaný na to, že pletete main color fingering nebo light fingering a výplet máte, nebo kontrastní barvu máte ve sportu. Aby to tak i hezky. Já úplně řečeno nevím, k čemu je to dobrý, jo. No tady minimálně v tom těle ty oka tak jako plasticky... Přijde ti? Já si myslím, že jo. Mně se zdá, že jo, že jsou jako... Ale víc by to zaniklo. Že jsou jako ofousíček větší. Asi jo, no, uvidíme, až to... A ona to dělá i ta černá. Že je klasika, začátek řady, tam vždycky ty oka se schovají, no nic, já to vytahám. No a tehdy jsem ho nahodila a tam se plete dvojitejlem, jako to máme u té čepice a jako ty to máš u těch kapes. A trvalo mi to věky. A mě to se taková ta zábavná část. No. To nebylo úplně zábavný začátek. A já jsem to jako pletla a pletla a pak mě to přestalo bavit, protože už jsem chtěla na ten brioš, že jo? A furt jsem neměla ten lem prostě. No takže jsem to odložila, dlouho to leželo, pak jsem si říkala, tyjo, nebudu jako srágora, jdu do toho prostě, dodělala jsem to. Pak samozřejmě sedlo briošový to, tady nevím, co se mi to tady... Jsem tady nějak blbě nabrala oko, je to hnusný. To bylo nějak něco s tím spravit. Pak teda briošový sedlo, to bylo zase naopak mega zábavný, že jo, to bylo super. Je to paráda ten brioš, ještě jak je tam ten Escorias měňavej, že jo. Mně se hrozně líbí, super, no. Co to dělá za efekt, jako. Že to, ještě jak se to, že brioš je obecně měňavej, že jo, a ještě jak je v tom to ten dobrý, no. Různobarevný Escorias, tak vypadá to fakt hezky. No a pak se pokračuje teda výpletem po jednom očku, cik-cak, co 4 řady prostě to tělo a tak budou i rukávy.
Jsem trošku nervózní, protože tohle by mi mělo stačit i na rukávy. To jo. Ale tak jo. Uvidíme, snad to vyjde. Jo. Co tam je? Taky tam jsou tyhle čupky? Jo. To vyjde. No, když ne, tak ne, vy. No a ještě jako vtipný, že ten Escorial gel, jak je prostě měňavej a má tam fakt ty jako tmavý úplně části, tak v některých místech ty tečky skoro nejsou vidět, jako. Mm-hmm. Takže a mě to jako hodně baví. No, tenhle ten jako to. Tak ten je jako teď aktuální, ten se tvoří. Mm-hmm. Ten se tvoří. Pak jsem konečně na... Ne, jak se to stalo tohle zase? Ty byla gymnastika. Vždyť jsem tady nic nedělala, takový pohyb, ale... aby se tohle stalo. Prostě příze se ti zamotá do všeho, i když jenom leží. Já to absolutně nechápu, jak to dělá. Jo, to je pravda, to je jak šňury od sucha. Tak no, přesně tak. Jo, jsem se píhla z těch jehlicích. Tak a nahodila jsem konečně ten jingle, který už jsem měla taky ve frontě, jak dlouho, přízi převinutou, už asi půl roku doma mi tam tak ležela a říkala jsem si, víš, že nemáš si sled převinutou přízi dlouho, jako, že to ztratí pružnost, že bys to měla nahodit. No a furt jsem se nějak jako do toho, neměla jsem na to náladu a pak bylo léto, že jo, furt to něco přeskakovalo, takže jsem ho nahodila tečkonc, pletu ho z bižbuš. Pletu ho z bižbuš, lepetit lampswool. To je hustý. A mám to, po čem jsem dlouho toužila, mít nenápadný výplet. Mm-hmm. Jo, jo, jo. Takovej ten nezářivej, neočividnej rustik. Víš, co mi to trochu připomíná? Ty svetry, co plete Iva Kozová Pšedů. Jo. Ze svých nádherných, co si přede příze, zdravím, co si přede vlastní příze, tak ty její svetry mají takovejhle, taky takovej ten nejednoznačný jako feeling, víš, jako jo. Prostě. A tohle samozřejmě, jako to se to nemůže rovnat ručně předení přízi, jako to je jasný, ale mám z toho takový jako podobný pocit prostě, no. Tak to mě jako baví, výplet samozřejmě to bylo jako fofr, extra rychlovka, teď bude teda zase klasika Izabelino, umorné, dlouhé, tělo na pidi, ne, tohle ani nejsou pidi jehlice. Ani nevím, co to mám za jehlice. 3,5 asi. 3,5 No, a mám teda bižbuš odstín. Grey beige, myslím, nebo grey brown, možná, vysí tam. To je tak tam, už je podle mě grey beige, podle mě. To je grey beige, asi, mám na tělo. Pak mám light pink, už tu máme poslední, mám na výplet, ten růžovej, a pak ty bílé části toho výpletu jsou z čistý béž, kterou teda teď zrovna máme vyprodanou, a ta mi zbyla z Wollenhanny. A je hrozně vtipný, jak v tom Wollenhanny, když je ta béžová v té ploše, tak působí víc žlutá, no, než takhle tam jako zasvítí docela. No. Takže jingle je v procesu, baví mě. A ta přízeň mě baví. Strašně mě baví. Jako je správně, to jako, no. Je to rustik prostě, jo, ale je to super. Přitom nedrsný, viď? No. Takový zvláštní. A ona fakt prostě měkne tím, jak ji namáháš, jo. Ona je opravdu jak len v tomhle. Tebe to kouše, viď? Trošku, no. No. Ale mě třeba jako vůbec. Mě to vůbec nekouše. A to ani není praný, že jo. No. Jako no. To. Takže jingle ten mě jako hodně baví teďkonc. A pak jsem nahodila newspaper plus. Ten se těším všechno. No, to tam nic neuvidíš, jako, no. protože to jde prostě tak pomalu. Tak aspoň něco má. Kurník. Jo, a tam jsem řešila barvy. Nechtěla jsem, ona ho má. Ona ho má, Chochy Locatelli má ten návod. Má ho teď v rámci toho e-booku, co má na ten svůj folkal podzimní, tradiční. Ale dá se to koupit i samostatně, což jsem udělala já. A ona ho má z nějaký šedý, nějaký granit, to je myslím, a z natural white.
A já jsem si říkala, nebudu to úplně kopčit, hlavně teď mám fakt všechno takový jako do šeda prostě, tak nějakou jako barvu. A vzala jsem si k tomu Deep Petroleum Blue Merino Fingering od Knitting for Olive. A k tomu jsem si vzala Natural White, jenomže jejich Natural White je podle mě spíš taková jako Snow White. Je to fakt jako bílý prostě. A když jsem si to upletla, ten začátek, tady by to vypadalo jako, když jsem měla ty klubka u sebe, jak jsem si říkala, hele, jako dobrý. A když jsem to nahodila, protože jsem byla líná dělat... Vzorek? Ne, počkej, dělala jsem ho. No, teď jsi to viděla v tom vzorku přece. A pak jsem vám to posílala přece, no. Že se mi to nelíbí, ano. A to byl vzorek, nebo už to bylo nahození? Bo to už možná bylo nahození. To už bylo nahození. Že bych nedělala to vzorek. Už bylo nahození. Jo, máte pravdu. Já dělala totiž vzorek jednobarevný. Dělala jsem briošovej vzorek, ale jednobarevný. Tak. No a pak jsem to nahodila a přišlo mi to strašně kontrastní, nelíbilo se mi to. Bylo to takový jako laciný. Takový jako tvrdý laciný, takový jako... Moc. No, takže jsem si místo toho a ty právě k tomu vzala Soft Rose k té modrý, která samozřejmě, jak je to v tom kontrastu, tak ona působí jako taky víc do bíla, ale jak je tam ta růžová, je to takové jako, není to tolik prostě, no. No a takže tohle vidíš z mýho newspaperu, jak jsem to párala, víš? Ale to je hezký, je to takový fakt jako něžnější, není to taková... Je to něžnější, no. Takže tady je začátek mýho newspaperu, no, ono totiž, ten začátek, jak se to plete tam a zpátky a je tam to přidávání a tak, tak fakt potřebuješ čumě do toho návodu a potřebuješ na to klid a soustředit se a já nevím jak vy, ale teda září letošní mi přijde, ještě já nevím, já mám pocit, že po tom lockdownu, že člověk si jako najel na to pomalý tempo, jako jiný. A teď najednou, jak už všechno zase běží v klasickém režimu, tak já se nějak nemůžu, nebo jako jo, můžu se nakopnout, ale hrozně mě to jako vyčerpává, že fakt jako mám pocit, že lítám jak hadr na holi a prostě nevím, co mám dělat dřív, jako. Úplně zaří každý rok masakr se školníma dětma, jako tím spíš, jo, ale prostě letos mi to přijde nějaký, že jsem zlenivěla v tom lockdownu, víš, a že jsem teď taková, že mi to dává víc zabrat než obvykle. No, ale takže... A takže taky už jsi ten starý pes. Ne? Přesně. Rakváč. Starý. Rakváč. Rakváč. Tak, mík. Zadej. No, ne, hele, je to lockdown. Někdo lockdown, nechopadně. A počkej, jako já měla narození v půlce září, takže předtím jsem ještě nebyla rakváč. Myslíš, že jako ze dne na den, jo? Ze dne na den se to stalo. No, takže prostě já na to nemám klid a čas. A večer, když mě to jako vyplivne v 10, prostě ten provoz, jako tak já už na to nemám jako kapacitu prostě ještě nad tím jako přemýšlet, potřebuji nějaký jako něco, kde můžu jako jet a moc to neřešit prostě. Ale chtěla bych se do něj teď mě čeká příjemný víkend, takže si ho tam vezmu sebou a třeba, i když tam to taky asi nebude úplně konstelace na soustředění, ale... Počkej, teď nemluv. Ne, tu další sklenku už mi nedolíhej. Zkusím se ho vzít sebou, třeba to vyjde. No, takže to je ještě newspaper. No a pak jsem si přemotala konečně ještě z loňský várky Riosu, co jsem si tady nabrala na Stargill svetr od Caitlin Hunter, která k tomu má krásný, i... ten nákrčník. Ano, má k tomu i ten nákrčník zdarma k tomu návodu. A mně se to strašně líbilo, když jsem to viděla na fotce, jsem myslela, že to je rolák. No, ona já taky, vlastně, no. A jako rolák by to bylo super. No, bylo. Tak to třeba to tam bude naplíst. To asi určitě půjde, no. Tak je to prostě lem a lem, no. Že? Co by to nešlo na plíš, no. Všechno jde. všechno jde, ne? Přesně. Experiment jedna, experiment dvě, nějak se to tam zašulíká. To by se nečiš líbilo, kdyby to bylo jako... A tam to jde jako na plíš podle mě i jako humpulácky, protože jak je to hodně velký, tak se to schováš, no. To je moje oblíbený slovo dneska, v dnešním díle. To je ta má rakváč, ta má namrdla. Hrozný. No, že jak se to tam nahrne, tak vlastně by i hnusnej spoj by si schovala. To bych pak mohla udělat. Jo. No a ona to má právě tak hezky jako šikovně jako vymyšlený, že spotřeba té příze je napočítaná tak, že když upleteš svetr, tak ti zbyde i na ten nápočník. Že ti to vyjde. A má to teda z DKčka.
Má to z nějakého DKčka vrstit, já mám na to Rios, mám Winter Lake, mám jako základní barvu, pak mám na výplet, jak ona se jmenovala, taková světlá růžová Valencia, je to možný? Je to možný. Světlá růžová, my jak ten Rios jsme teď dlouho neměli a asi ho ani teď ani objednávat nebudem, to se omlouváme, ale asi ho brát nebudem. Tak jsem zapomněla ten název. Podle mě Valencia to byla. No, pak tam mám Azul Profundo. A pak tam mám Natural White. Sice by se mi tam líbilo něco trošku jako míň křiklavýho než Natural White. Ale ona chytne ty. Ale ona tam bude málo. Ona tam bude málo a trošku si to přebere. Já ji mám v těch koních a ona fakt jako nevypadá prostě tak bílá. Jsem to tu řešila, s Martinou jsme to tu řešila. Ona chtěla jako do šátku. Jo. A nakonec si ji vzala, právě protože ona fakt jako chytne tu barvu těch ostatních, no, že to tam tak nerazí. Já jsem si ji hrozně bála, ty krémové jako úplně... Že to bude moc, veď. Ale ne, tak jako dobře. Vypadá moc hezky. No, tak se to... musím pochválit. Vypadá to hezky. Jo, hele, ovšem klasika... Jo, a počkejte, mě se stala historicky jako neuvěřitelná první věc. To jsem řekla dobrou blbost. Taky se musíš pochválit. Mně vyšel vzorek u Caitlyn Hunter. Ale. Já to vůbec nechápu. To já taky ne. No už když jsem koukala do toho návodu. A na stejný jehlicí jako má. Ano. Na čtyřkách 21 očí. Prostě ukázkovej DKčkovej vzorek, že jo. Což ona nikdy nemá, že jo. Ona má vždycky třeba jako na 3,5 20 očí. A takovýhle jako čísla, že jo. Na fingeringu ještě ideálně. A víš, že ona má takovýhle úplně haluze. A tady já jsem říkala, tyjo. A teď jsem říkala, u ní musím ten vzorek poctivě udělat fakt jako v tom výpletu. Já to nenávidím prostě, že jo. A teď jsem si říkala, ještě mám na to ten Rios, prostě já ho nechci stříhat prostě. Tak jsem se tam mrcasila prostě s tím vyplejtáním ruplíc. A pak jsem říkala, to je mi stejně k prdu, když nebudu vyplejtat ruplíc a pojedu do kruhu, že jo. Tak jsem to tam nějak tak jako to. A ono to prostě vyšlo. No. Tak to vidíš. Mám radost. No tak to. Tak ten si ještě chci nahodit. No a pak teda příští týden vypukne. Je to tady. Vypukne Steve. Ježiš, tak to tady Za týden, v pátek. Já už se strašně těším. Ty už máš navzorkováno. Já mám vzoreček. Yeah. Ten je super. A ten je krásný. Je hezký? A my to budeme... Jo! Já jsem z něho takové rozpočítá. Ne! Víte, co mi to hrozně připomíná? Ale to je můj osobní problém. Já mám takhle podobný, nebo takhle barevně vlastně podobný ty kapesníky. Ukaž jim to. Látkový kapesničky mi to připomíná. Ale ono to tím, jak je to prostě stejný, že jo? Ne, to hezký. No. Hele, a víte, co je vtipný? Protože jsme se Zuzou, my budeme mít prakticky stejnou kombinaci, že víš, no, jo? Ale úplně ne, vlastně... Ale já tam místo tý, podle mě místo tý tmavě nebo tý středně šedý, místo jedný z těch šedých já mám světlejší modrou. No. Já mám dvě modrý a dvě šedý a tu růžovku. No. A úplně tak nezávisle. Já jsem chtěla původně dělat takovou tu jeho modrou. Modrou kombinaci, co měla. Šedý a ty dvě modrý, takovou tu světle modrou a tmavě modrou. A nějak úplně jsem se s tím úplně nějak tady, nežila, když jsem přišla, tak najednou to a najednou jsem prostě čapla tady ty dvě a mě nějak, nevím, teďka mám růžový období. Krás. Já jsem vždycky nadávala na růžovou a teď jsem prostě tohle růžový, já si to růžový. Taky musím navzorkovat, když já mám takový práce, já nemám čas. Ale tady jsem si říkala přece jenom, jak to bude plachta, takže bych asi by bylo moudré. Ale to se mi fakt líbí, to je krásný. A vyšel ti, jo? Hele, ještě jsem ho neprala, ale úplně mi jako vycházíme jako skoro, no, jako, nevím, skoro. Kolik přesně. Jako menší nebo větší? Myslím si, že... Ups. No, buď větší nebo menší. No, ještě jsem to neprala. Já mám pocit, že... A vůbec nevím. To máš full. To nevadí. Prostě mi lehce o nějaký oko, myslím, že se nevychází, ale říkala jsem si, že to právě ještě tím blokováním, takže to ještě vyperou buchy, co to jedno s jedno oko já neřeším ani po blokování. Ale je fakt, že ono u tohohle asi to je jako v celku jedno, když to není za sebou moc. Když to není moc, tak je to full. A na to se teda těším. Já myslím, že to budu píst tak 2 roky. To je, ale ne, to, mně se to fakt moc líbí teda. No, takže... Moc se mi to líbí. Takže to, ale... Už se těším na tu svoji. No, já to tak příště můžeme porovnat
Na to, to už budem spojovat. To už bychom měli příště, ale mít skoro to hotový, víš? No to jo, jestli to je na 4 týdny. To jsem na vás zvědavá. Ty jo, to bude makačka, jo. No, to hele, minulej slipstravaganzu jsem nestihla o týden. To se žustá. O týden, no. A o týden jsi zrychle, jako. Jo. To bylo to, jak ale říkala, že máš 2 hodiny. Ano, dvě hodiny denně intenzivního pletení a měli byste to stihnout. To říkal u slipstravaganzy. Pak to měl blbě rozvržený, no. Že tu první klu, tu první část měl krátkou a že ty ženský to měli prostě za 2 dny hotový a říkali, hej, a co teď? To máme tak končit na 700 očích jako, a teď se tady nudím a pak nebudu stíhat. Takže on pak jako s předstihem zveřejnil část tý druhý klu. Jo, jo, jo. A pak už se to nějak jakože srovnalo, že jo, jak to nabývá na očích, tak už to pak jako trvá jako díl, jo. Ale prosím tě, nečti si ty maily. Tak to řekni rovnou, že tě to tu s náma nebaví. Ne, já jsem zkontrolovala jednu zprávu, pak protože jsem závisláček, tak jsem automaticky už začala otvírat všechny ostatní aplikace. Klasika. Se vezmem bubel, okay. No, je to tak. No, takže já si myslím, že to bude. No a minulý rok podle mě já jsem fakt nedělala skoro nic jiného. Výjimečně jsem jako pletla něco jiného. No tak to mi jiného. Asi neprojde. A určitě se a fakt jsem nezvládala jako plíst 2 hodiny denně. To fakt ne, no, jako. Ne. To prostě jsou nikdy. Já s tím počítám, jako že to fakt jako stíhat nebudu. No. Jsem si říkala, že třeba ten první týden, jako že si teda i nebudu otevírat ty fotky a pak už to vzdám. Mě teda to loni, já jsem byla hodně jako zklamaná a štvalo mě to, že ty lidi na to dost kašlali. Jo. A blbý je, že jako i když na to nekašleš, tak prostě když se na to nepodíváš na ten příspěvek, tak ti to tam ukáže další fotku v pořádě. To se musíš zavřít celý Instagram. No. Instagram je na tohle to jako mrcha. No. To je pravda, no, to je pravda. No nicméně, my tady ještě máme teda naše JDI for Zoofiber sety a já jsem vám chtěla ukázat hlavně tady ten jeden, který si myslím, že totiž úplně moc tak jako nevyzní na fotce, vy. Na té fotce. A to je tohle. Ty jo. Je super. Správně, takový pastelový prostě. No. No ale přitom, ta oranžová je poměrně výrazná, tahle ta světlonká modrá, druhá taky. A tady ta svítivá zelená, co problikává v té šedý, je úžasná. To je kombo, to je jarní prostě, jako mně se to strašně líbí. Jo. A myslím si, že to úplně na tom e-shopu prostě nebo na té fotce prostě nevynikne. Tak jsem si říkala, že bych vám to chtěla ukázat ještě takhle. A pak samozřejmě klasika oblíbená, že jo, prostě tady už jako v jemnějších tónech a ty jsou teda taky skejtám, já se celý život nesnášela oranžovou a teď normálně na ní úplně ujíždím. Tak ta moje růžová. Tadle ta oranžová mě přijde krásná, úplně geniální, byla jako a dolososová, to jako no. Mandarinková mě ne. Ne, prostě bětko, když si dám hledat do mojího hrnku kafe. A na tom si stojím, to je modrá. To máš růžovou košili. Lososová. Ne, tohle je nádherný kombo. Tady jsou všechny krásný, jako. Všechny úplně, tahle jste jaký úžasná. Tady. Jo, no. Jsou to nádherný. To je tak podobný. Jo, taková starorůžová, no. To je zajímavý, ne? Stejný skoro. No, a to jsou úplně ale jiný. A si barvila tebe, tohle? No to se, hlavně jsou na to použitý jiný barvy úplně. Jako značka. Ne, to je fakt dobrá. Druh. No a počkej, jo, a pak je tady ještě tenhle ten set, který je taky teda superácký. Zelený. Ten si vzala, myslím, Denisa. Na to stále se těším. No, to je fakt jako hezký. No, ten je krásný. Ten se mi jaký líbí. No a počkej, ještě jeden. Ještě dva tu máme. No a tohle už je trošku jako divočejší, ale furt jako pěkný. A to si nelíbila, třeba to bych si jenom vzala já tyjo, teďka asi. To mám teďka takovýhle období asi. No, růžová, modrá, viď, je to hezký. To smaragdová, je to mám ráda. To je nádherná, no. Jo, a pak je tady úplně podzimní, ale zářivě podzimní, jako jo. Ta je dobrá taky. Dá se mi teda škoda, že mi ty barvy nejdou, no, protože jinak bych do toho šla, protože to je jako, to je hodně výrazný. Ta zelená je geniální, ta zelená je úplně boží. Ta rezavá je taky super. Ta rezavá je taky skvělá, jako no. Pro někoho toho, no, takovýho no. Španělský typ, jo. A nebo i pro zrsky. No.
pro holky, pro zrsky, úplně to vidím. No, tak to jsou jako ještě tady sety naše, komu to uniklo, nebo kdo chtěl ještě jako vidět jiný úhly, tak to jsou ještě tady sety, co tu ještě máme k dispozici pro vás. No, a to je teda Stephen. To je kal, který nás čeká, který není náš. A pak nás, ale nás čeká i jiný kal. I ten, co bude náš. A už jste se na to ptali, takže my vám to řekneme. Tam tradá. Budeme plíst dva svetry, to jsme říkali. Jako? Jeden svetr, jeden kardigan. A pozor, tentokrát budou oba v češtině. Oba v češtině. Oba máme přeložený. Zuzka makala jak šroub a překládala. Jej, no. Já za to bude dobrý. Fakt jako klobouk dolů, kdybych měla, tak ho smeknu, protože já bych na to asi nervy neměla. Zuzka nám to pak vždycky posílá ke kontrole. No, to... Jestli tam nejsou překlapy. Jo, to neříkej, to je ošklivý. Ne, to je ošklivý, to je realita prostě. Já jsem se teď Zuzky totiž přemýšlela. Tak jsem ti to opravila. Ty jsi tam něco dávala do překladače. A jopa. A Zuzka, ne, proč? A já si říká, no protože tam některé ty věty zní úplně jako, jak jsem to tam psala, že to nezní česky, I krobot, nebo, ne, jak, no. Nebo nějak jako, že to prostě bylo, fakt to vypravil jak z překladače, a Zuzka říká, když já už jsem to dělala pozdě večer a ty děti furt jsou tak nemocný a já už na to neviděla. No ne, tohle fakt jako, jasně, ono přeložit návod úplně jako... Ne, hlavně jak do toho fakt koukám, tak už to pak vždycky odhodím a říkám, přečtěte to prosím. No jasně, jo. Vždycky koukám na to. Ale víš co, já si myslím, a jsem na to jako narazila párkrát, proto taky nepletu většinou podle českých překladů jako. Protože krom toho, že tam jako občas člověk narazí na chybu. Třeba právě u So Faded byla chyba, že jo, prostě v návodu, když jsem pletla poprvé, jak jsem se ho vzala v češtině a byla tam chyba, zrovna v týmní velikosti, což bylo docela blbý. No, ale že občas máš pocit, že to ty lidi fakt šouknou do překladače, jako jo, že prostě je to úplně jako ne, češtinsky prostě úplně se, špatně. Jako veškerý respekt překladatelům, jo. No právě, já se v tom zaciklím a už dneska, pak tam házem úplně totálně, jako jsem dneska řekla. Dneska je mezinárodní den překladu, jo, kdyby vás to zajímalo. Tak klobouk dolů. Děkujeme. Já bych se tím živit nemohla úplně. Jako, to, nějaký... to ani ti překladatel, já se tím úplně živit nemohla. Jsi pravdu řekla. Úplně to nejde. Dobrý koníček, fajn. Ano, přesně tak, na to po nocích. To je a pak ty se s tím takhle tak to, že jo, mrtláš. No. Mrtláš, ne. Štura, dobře, kadeče. No pozor, to já, ale to jsme se vlastně spolu bavili, že jsem četla nějakou, že jsem si chtěla přečíst detektivku od Věhlasného, toho skandinávského spisovatele. A já jsem to musela zahodit po 20 stránkách, protože to se prostě nedalo číst. Já to hrozně moc přitom, no. To prostě bylo fakt jak, když to byly tak jako špatný obrat, to bylo tak nepříjemný to číst, jako jo. Že jsem říkala, hala, sorry, nezbe, já tě číst nebudu. Nezbe. Maximálně jako v originále, což jako norsky neumím, že jo, takže. Ale to se fakt nedalo číst prostě. A asi jsem o moc nepřišla, ne? Já nevím, já jsem od něho četla snad jenom jednu knížku a myslím si, že jsem, protože oni to nevydávali od prvního dílu, ono se to začalo vydat, já nevím, od čtvrtá nebo nějakého. A já mám pocit, že jsem jako začala zrovna tou a nedočetla s nimi, ale ne kvůli překladu, ale mi tam něco prostě do toho vlezlo a pak něco dalšího vlezlo. Já mám takhle rozčtených asi 20 knížek. Tyjo, tak to je třeba věc, kterou já nedokážu. Jak mám rozpletených 20 projektů, tak knížku můžu číst jenom jednu. No, to já taky. Takže já mám jako domočtěno a pak se k tomu vrátím. Když můžeš jenom jednu věc, když to tak vezmeš, že jo? Ale já se k tomu pak vrátím s tím, že jako vůbec nevím, co jako se tam stalo, takže začnu od začátku. Aha. Já takže jo. Vlastně nemáš rozečteno 20, ale jenom tu jednu. Tak, ale jako k některým se nevrátím, takže jasně. Zůstanu takhle jako tak to něco vypovídá, že jo? Je tak, no. Ještě to naláká se k tomu vrátit. Takže jsme to říkali. Sledujte naši další sérii Read and Talk. Já jsem moc nezapojím, já to nestěhám vůbec.
Takže to bylo také literární okénko. Mimochodem tiskárny nemají papír ani lepenku, už se to tady vykládala. Dobře. A nebude co k Vánocu, myslíte kopat vlnu, protože knihy nebudou. Přesně tak, nebudou. Tak. A když tak jenom paperbacky, což je na prč. Takže byli jsme u překladu, Karl bude přeložený oba dva. Ano. Tentokrát budeme, já už teda nebudu po loňském roce dělat hrdinku, že budu plést oba ty svetry, protože loňský Bright Feather furt čeká na dokončení. Je můj taky. Tak ale, no, nicméně, jsme se rozhodli, že teda, nevím, co bude prý zbětka, teda co si vybere, ale my jsme se Zuzkou domluvili, že Zuzka uplete svetr a já upletu kardigán. Já už ten kardigán jsem měla. Ty už ho máš vlastně, takže ty budeš já už taky já už ho nemám. Taky je velká nápověda. Já jsem ho vypárala. Jo, ty jsi bude z něho vlastně. Vestička nebo něco taky. Já už ho taky mám. Takže, tohle je náš první a to už znáte, kdo následujete. Sandy kardigán. Já ti vezmu rukáv, jenom se tam potřeba. Ten furt smrdí toho ovcí. Možná kozou vlastně, to je mohér. Zuzi, prosím tě, tak jo si žeď vzduchu. Jste stromeček auta. Hele to. Ne, voní ne. Krásně, voní krásně. Taková ovečka. Taková správně jako rustikální venkovská voní. Já furt ještě prosím. Nemám úplně zpátky čich po tom covidu, takže já jsem docela v pohodě. Takže klidně. Jo, mě to tady strčíte pod nose. Ne, hele, to takže prostě tak. Náš první svetr do kalu, respektive kardigán, je Sandy kardigán. Je Sandy kardigán od Petit Knit. Ten budu plíst já. A máme na něj i knoflíky. Ještě nejsou na e-shopu, ještě jsou schovaný. Schválně tam nejsou. To, k tomu se dopracujeme. Ten svetr je doporučený plést z příze tloušťky arán a dvojitej mohér. A nebo čanky a jednoduchý mohér. Říkám to správně? Mm-hmm. Já už mám na to vybranou přízi. Už to mám i navzorkovaný a zapomněla jsem to doma. Ale tak jsem tady vzala aspoň z čeho já to budu plíst. Protože to je fakt jako svetr, jako vrchní vrstva, kabátek v píce v podstatě, že jo, takovej. Mm. Tak jsem si řekla, že se toho nebudu bát a vezmu si Aran Tweed od Isangeru. Odstín Sand. Ten se hodně plete teda, z Aran Tweedu se plete hodně Sandy Cardigan. No, a k tomu dám dvojitě Natural White Teely. Nemám ten vzorek. Vypadá to fakt hezky. A co mě teda úplně dostalo, bylo, co to udělalo po vyprání. Mm-hmm. On ten Aran Tweed, jo, já jsem, jako říkám, nejsem cítě, ale je z toho znát, že to je drsnější jako materiál prostě, jo. A některý holky tady, když na to šahají, tak říkají, ježiš, to je škoda, to je tak krásný a mě to hrozně kouše. Tak prosím vás, samozřejmě, pokud jste extra citlivky, tak to pro vás nebude nikdy, to je jasný. Ale pokud jste v nějakém jako středu, co se citlivosti týče, no nějak jako normálně, tak se toho vůbec nebojte prostě. A po vyprání to udělá zázrak. Ještě s tím mohérem prostě, boží jako. Boží. Takže bych to zkusila. Já ti přinesu ten vzorek ukázat. Ještě ten, a hlavně ten mohér tam udělá kouzlo úplný, že jo? A mohér mě kouše. Ten dvojit. Netěžký. Tak nic. No, takže já jedu tuhle světlou kombinaci, protože se mi strašně líbila na první pohled a nemám vlastně nic takhle jako světlýho. Tak jsem si říkala, že do toho jako půjdu. Takže tohle, ale budu mít k tomu tmavší knoflíky, aby byly výrazný, aby mi tam nezapadly. Chvíli jsem na tím přemýšlela, že bych je tam dala nějaký jako tón v tónu, máme je, ale pak jsem říkala, že to je škoda, že ten knoflík je vlastně taková jako ozdoba, že by tam měl být jako vidět. A moc se mi líbí, jak to máš ty a jak to má i ona v tom originále, že ty knoflíky jsou fakt vidět prostě. Mm-hmm. To je hodně přiznání. Takže tohle bude můj Sandy kardigan v rámci našeho zimního kalu. A počkej, tak když už o tom mluvím, tak já ukážu ještě ty varianty, z čeho to ještě jde. Jo, ještě jsem vám chtěla ukázat z toho Aran Tweedu, že máme tadyhle tu boží, tuhle boží konfety. Konfety. To konfety snad ani neukazuj. Že jestli já do toho půjdu, tak půjdu určitě do konfetu. Jako, že by si to pletla znova? Ne, že bych pletla jiný. Já mám teďka ten testnic z toho Aranu. Jo, takže konfety. Kdo dřív přijde? To je úžasný, prostě. To jsou prostě konfety. Jako. To je krásný. Pak je to super.
super, je to, moc se mi to líbí. To se mi líbí. Akorát nevím, jestli ten mohel by to jako trošku nezabil. Mm. No, to si myslím, že tam úplně k tomu nepůjde. Ale říkala jsem si, že to v tom podcastu to musíme ukázat, protože to je... Nekupujte. Ono už ho tu moc není, to tyž, právě. Tak pardon. No a jinak Aran Tweed je v takových těch klasických jako barvách prostě zemitější. Jsou krásný ty různý odstíny, jako hnědý, ale je tam rezavá, je tam žlutá, je tam krásná. Jsou tam dva odstíny, modrý, temně modrá. Taky si nečti ty maily. Ne, já si prodlužuju parkování. Ale máme tam i růžovou, to je moc hezká. Růžová je hezká. Jo, to je. No, no a určitě... já si myslím, že z podstaty toho svetru, toho Sandy kardiganu, jako jo, toho návodu, je ta hutnější příze na to úplně jako ideální. Hmm. Jo. Ale samozřejmě by to šlo udělat třeba i z lamy jemnější. Ale bude vám to víc splývat, bude to takový jako... Jako taky to bude hezký, ale trošku to změní jako charakter toho svetru, si myslím. Hmm. A pak samozřejmě ještě varianta... pokud v tom nechcete úplně zahučet za nesmysl, tak je varianta Peruvian, který my jsme teď doskladnili na e-shop dalších, já vám je spočítám, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 dalších nových odstínů k těm, co už tam byly. Takže teď jich tam bude nějak jako asi kolem 35 bych tipla, jestli to říkám správně. Takže tam určitě, a doskladnili jsme to, co jsme už měli, a naskladnili jsme nový příze, teda nový matroše, takže tam určitě můžete jako vybírat, proč já vždycky vyberu ty? Vybírat jako ze suprových nádherných odstínů, já jsem třeba nadšená tady z oatmealu. Mm-hmm. To je klasika prostě. To je prostě, a k tomu dát třeba jako týly laté. Mm-hmm. Hmm. Jo. A nebo tady Camel. A k tomu si dát Light Truffle. Týlej. Ale ten Camel je novej, ne? Ten je novej. Hmm. No, ten je novej. Ten nový odstín. Mimochodem, Phil Collana přebrandovala a my to strašně chválíme, mají to moc hezký. Vypadá to jako konečně i jejich sociální sítě mimochodem přijde, že teďka na Instagramu je to fakt radost je sledovat. Ano. To rozhodně. Mají tam strašně pěkný kousky svetry, ukazují moc. Nebo kdo by chtěl růžovoučkej Sandy Cardigan, tak tady Light Blush a máme k tomu bych viděla týly Sakura. Yeah. A nebo ten soft silk. A nebo ten, soft silk. To je podle mě, co to je, plum clay, rose clay? To bude rose clay. Hmm? Asi. No, takže určitě jako je z čeho vybírat. Určitě je z čeho vybírat, ale nespěchejte, protože my vám to tady sice tady jako vyzrazujeme, ale oficiálně kal spustíme v momentě, kdy nám designérky nahrajou ty návody v češtině na Ravelry. No, takže to je svetr číslo 1, který budu plést já. Mm-hmm. A teď bude mluvit Zuzka o svetru číslo 2. O svetr číslo 2, no vidíš, ten jsem teďka ležela v překladu pro svetr číslo 1, takže... To je zmatená. Takže jsem zmatená, budu si se vzpomenout. Ne, kecám. Ježíš, jak se jmenuje. Prosím vás, protože máme... Už vím. Tak jsem si poskočila. Halo. Já. Tak... Druhý svetr je od Isabel Kremer, překvapivě, protože je rok s Isabel Kremer a my jej strašně žerem. Takže tohle bude Cardoon, jestli to vyslovuju správně. Já myslím, že jo. Psáno Cardoon. A je pletený z DKčka. Ale... Je to nový návod, vydala ho. Jak je to dlouho? Tři týdny? Je nový a je krásný, vyplejtaný, něžný a já se na něj těším, takže ten budu plést já, doufám, že ho stihnu na rozdíl od loňského Brejfedru, to je ostude, pardon. No a na ten se moc těším teda. No, tam ona ho má tak jako dělaný hodně, ne tak úplně z výrazných takových těch přírodních barev, že to není úplně jako kontrastní a je to moc pěkný. Tak. Ona ho má podobně takovej zatažený jako je ten jingle. On i v originále je ten jingle takovej ne úplně jako žvoucí. Tak.
A ten v originále, ten kardun má šedý tělo a modrý výplet, jestli se nepletu. No, no, no. Ale je to takový jako jemňoučký, je to jako je to moc pěkný. A hlavně se teda, už se mi líbí i ty projekty, co tam jsou upleteny na Ravelry. To vždycky je první, na co koukám, a je to fakt jako pěkný. No, takže na to se moc Takže těším. DKčko. Takže tak jo, DKčko. A máme tady... Ideální na to, Heavy Merino od no, Olive. No, to je úplně boží. A to jak tou barevností, teda tak samozřejmě tloušťkou materiálem, zemitný. Ale že pokud byste chtěli se držet nějakým způsobem ty předlohy a nechtěli to mít úplně řvavý, tak Olive určitě jako je super volba. Tam se dá zkombinovat snad všechno, mi přijde. No rozhodně, to no, rozhodně. To je právě paráda, že tam jako člověk nešlapne vedle se jakoukoliv kombinací. A pokud byste to chtěli mít řvavý? No, ale taky nemusíte. Taky nemusíte, tohle jsou alpaky DKčka od Rowenu. To jsem vybrala já, který... protože já ty řvavý prostě můžu. To jsou tvoje barvičky, no. Tak hele, když... sranda, to jsou moje barvičky, to jsou tvoje barvičky. Tak když už se s tím výpletem mrdlám, že jo, tak ať je vidět. Tyko. To máš pravdu. No, máš obzvlášť já, když mě se něco povede. Přesně. Tohle, ne, to je úplně klasická bětčina jako barevnice, co tady vybrala. A určitě tam najdete od Rowenu ještě i různou, jako fialkovou, červenou, růžovou, takovou, ta růžová, jako, takovou malinová, no, spíš. Pak je tam ještě tmavě hnědá, taková cihlová. A ještě teda čekáme, protože Rowen opravdu jako funguje, spíš, že nefunguje, takže ještě čekáme, až nám dopošlou zbytek naší objednávky, kterou jsme uskutečnili před 3 měsíci. Takže očekávám v létě příštího roku. Takže v létě příštího roku možná dorazí zbytek Alpaky Soft, ale víte co, my to furt budeme objednávat, protože ta příze je prostě geniální. Je. Máš štěstí. Je fakt super, no. Ne, fakt ještě třeba se to stihne a třeba ještě dorazí. Nicméně no. I teď je tam z čeho vybírat. Většina dorazila. Většina dorazila, no. Takže to. Ona ta alpaka nemá úplně velkou tu barevnici. Že to není žádná jako příze, která by měla 30 odstínů. Ale jsou nějaká pěkný. Ale jsou fakt krásný. A ten matroš je teda boží. To jo. Takže určitě na kardun můžete brát tohle a určitě by šel použít i ten Peruvia. Tam to na taky, ten no. Kardun. Protože ten originál je, víte, takový tlustší trošku. No. Já si myslím, že by to šlo. Tady je taková krásně žlutá, kterou jsem předtím... To je to. Ale fotčahám, že ho zase wow. Kejma prostě. Kejma. Kní to má krásně. Ježišmarja. Je takový... Teplice. To je Švédsko, prosím tě. No, ale je tam třeba krásná tadyhle ta švestková. Je to ta švestková? Mm-hmm. Nebo tohle je ta? Jo, to a může... tohle je fialová. Ano, tahle ta švestková, ta je úplně krásná, co mi hrozně líbí teda. Je, no. No. Do výpletu úplně... No ani klidně i do těla klidně můžeš mít jakože takhle prostě. Ale to už je jedno. To jo, v jakém pořadí. Nebo jako růžovou, švestkovou, že jo. No, takže já si myslím, že i ten Peruvian by na to šel použít. Jo, a pak je teda krásná tato modrá. Tyhle obě, tato jako šedomodrá, to je jako styl takovej. No a tato modrá je teda taky nádherná, no. Moc hezký, moc hezký. Takže vyhlížejte prosím vás na sítích, až řeknem, že go. Nedáváme si žádný přesný termín začátku, protože prostě se to odvine od toho. Tak. Hlavně k tomu nepořádáme žádný jakože party prostě. Launch party. Ať si každý začne, kdy chce a jak je mu to příjemný a není z toho jako ve stresu. Jediný, co necháváme pevný, je konec kalu. To děláme vždycky. A protože vás nechcem stresovat, zvlášť jako, protože oni za chvilku budou ty Vánoce, jo? Tak aby člověk zaprvé bude třeba chtít plést nějaký menší věci, třeba pletete dárky vánoční a tak. Tak, přesně. Tak ještě se stresovat tady se svetrem, že musí být hotový do Vánoc, tak to mi vás nechcem stresovat. A uděláme to stejně jako loni. A konec kalu je 31. března. A nebo můžeme trošku dřív klidně. Protože to už máš jaro, že jo? 31. března. A někteří to nedopletou ani do toho 31. března. No, tak... Pak nebudete vyslasováni. Dáme konec dřív, dáme konec 15. března.
Aby to bylo před, ještě než začne jaro. Ano, aby to bylo ještě než začne jaro. Když je to zimní kal. Oficiálně zima, jasně. Ano, když je to zimní kal, tak ať končí ještě jako v zimě. No a... Mě teď znervozňujete, já si musím taky něco říct. No a určitě pak nám posílejte fotky. Aha. Když koupíte přízeň u nás ještě a pošlete fotky na info@woolpoint.cz, tak vás pak zařadíme do závěrečné losovačky a někdo vyhraje něco pěkného. Když stěhnete do plíz, kdybyste pletli kardun, co je? Já si teď koukám, jak to máš chytře. Ona tam má... Já si tam strkám ty etikety. No, to máš chytře, ty já to vždycky vyhodím, promiň. Tak to tam taky dávám, protože jsem to viděla u tady v Zuzi. No. No, já to právě vidím poprvé. A je to fakt chytrý. No to já tam, když to motám, tak to tam rovnou strčím, když to sundávám z tý, aha, z toho navijáku, nebo z toho... Deštníku. Ne, právě že ne. Z toho druhého, no. Z toho... Máme dneska vyjadřovací schopnosti. Dneska nám to jde. Dneska to šlape. Každopádně. Jo, takže kal bude takovejhle, vyčkejte teda, až zavelíme, že začíná, že jsou návody přeloženy na Ravelry, pokud chcete plést v češtině samozřejmě. A s tím souvisí, že? Nevím, to řekni ty. No, protože jste se nás ptali na posílání na Slovensko. Jo, no, to je stejně tvůj biznis, tak o tom promluv. Tak doufám, že to bude fungovat, že to můj biznis. Každopádně, už máme konečně to go, že můžeme začít posílat na Slovensko. Zuzka to všecko vyřídila, bylo to těžký, náročný a hrozně zdlouhavý hlavně, protože prostě... Pokud tady v tomhle státě totiž nechcete podvádět a dělat věci na černo, což my jako nechceme, tak to prostě znamená to, že to řešíte 100 let. To prostě tady jako my jsme tady a bohužel asi i Slováci, prostě to je byrokratický stát jak noha tohleto, tady prostě jednoduše věci nezařídíte, když je chcete dělat správně a poctivě. Takže to trvalo, ale už bude Slovensko. Takže bude Slovensko, takže moc děkujeme za apely, kdy už budeme. Jo, že jste nás popoháněli. No ne, fakt. To jsme se k tomu nedokupali, jsme rádi, děkujeme. No fakt. Protože když člověk ví, co to všechno obnáší, tak se mu do toho úplně nechce, jako. No, tak prostě. A tak ve finále to nebylo tak hrozný, to spíš taková příprava k tomu. Člověk si to musí trošku něco načíst a tak. Každopádně teď už to půjde, nespustíme to asi teďka hnedka po podcastu, ale úplně asi... My bychom rádi příští týden. Tak doufejme, tak mě neukamenujte, kdyby to... Potřebujeme ještě trošku jsem... jako přenastavit e-shop tak, a tak, bude. Už je to na dosah, takže moc děkujeme a myslím si, že to bude fungovat. Dáme vědět, jakmile to bude. Přesně tak. Takže na to jsem moc můžete rád, se těšit a hlavně můžete teda se zapojit do našeho, do soutěže, no tak do kalu se můžete zapojit tak jako tak, ale tím, když nakoupíte ještě pak u nás, i vy ze Slovenska, no, tak můžete pak nám se zapojit tím i do soutěže teda. Tak, takže to... Jo, a to jsem ještě chtěla říct, že kdo by doplet kardun před koncem roku, tak ho pošlete před koncem roku, protože... ho zařadíme ještě do roku s Isabel, což vlastně bychom si mohli udělat takovou průběžnou připomínku, že máme rok s Isabel Kramer, to znamená, že cokoliv během letošního roku upletete od Isabel Kramer, tak nám můžete poslat do mailu a my potom uděláme z toho takovou obrovskou galerii u nás na blogu a hlavně každý, kdo se do tohohle kalu zapojí, potom od nás získá speciální slevový kód na 15% slevu u nás v obchodě. Takže. Tak. To se vyplatí. To se vyplatí. Takže to je náš kal. A ještě, a moc se těším teda. Už se fakt moc těším. Takže a hlavně se zapojte určitě, zase se přihlašte k nám, kdo ještě nejste ve skupině. No, do skupiny, tam to budeme určitě tam to bude žít asi. Veškeré strasti a radosti z kalu. To je pravda, to je pravda, to se taky těším. A myslím, že to bude fajn. Tak Sandy Cardigan jsme tady pletli. Co na něho bude říkat ty, ty ano? No to já jsem taky na to zvědavá, co na to budu říkat. No. A já myslím, že to je dobrý. Já jsem vlastně petla bez mohéru jenom z té čanky. Aha, ty jsi to dělala z Malá briga tehdy, A pleto se to dobře. Jo, pleto se to rychle, no. Je to rychlý, to je výhoda, že to my jsme nechtěli právě, to jsme říkali i minule, že jsme schválně vybírali jako
návody, které jsou z takových přívětivých a hlavně zimních přízí, jako jo, že prostě crcat se prostě s tím fingeringem přes zimu je sice jako hezký, ale myslím si, že to může někoho i jako odradit, že by to třeba nestíhal nebo tak, víš, možná těžko říct, no. Každopádně jsme si říkali, je zima, tak zimní příze. Tak. Hotovo 20. No. No tak jo, otázky a odpovědi. A? FAQ. Přišel ten moment, nevím, že se to tady mezi tím... No, protože nečti si ty příspěvky. Za maily. Maily. Když jste maily, tak jste maily a pak... Ty komentáři mých fanoušků, ne? Ne, už jsem tam, už to mám. Tak, chystáte se třeba na příští rok vlněný adventní kalendář? Nebo do budoucna něco jako vlněné předplatitelské krabičky? I kdyby to bylo jednou za čtvrt roku, něco jako hele, můžeme 50 nejrychlejším z vás poslat tu a tu vlnu a ten návod objednávky přijímáme do naplnění. Terka se ptala. Ano. Terko, hele, já úplně nevím, protože adventní kalendáře, když se barví, tak většinou bývají propojený s nějakým návodem a to buď ať už jako přímo autorským, anebo s nějakým designérem. My jako nenavrhujeme návody, ani se k tomu jako nechystáme. Protože prostě tohle neděláme. A úplně nevím, co by to jako obnášelo, prostě se propojovat tady za prvý českých designérů na tom našem písečku úplně jako příliš mnoho není. A se ale zahraniční, jsou. No, ale hlavně to chce na tyhle ty pro... Víš co, já si říkám, že prostě když už něco takového děláš, tak to musí být jako dobrý prostě a musí to mít jako nápad a musí to mít jako šťávu, jo. A my a prostě... nápady nemáme. Ne, takhle jsme to vyšťovali. Ne, takhle to vůbec vyšťovali jsme, ale nápady jsme i měli. Ale já nechci tyhle věci dělat jenom proto, že to dělají všichni. Jo, jako prostě... Já potřebuji být o těch věcech jako 100% přesvědčená, že to je jako dobrý a že to je něco jako jinýho a novýho. To samý já s těma jako kytama, nebo jak jsi to tady psala? Jan klub, nevím, Jan klub, jako přesně tak, jo, to je další věc, jo. Jako Jan klub jako typu třeba, co dělá Hedgehog, máš na mysli asi nejspíš. To asi jako je reálnější jako věc. To asi jo, ale adventní kalendáře... Mně to není úplně jako to. Tato myšlenka úplně mi nezapadá do našeho konceptu, tak bych to řekla. Ale myslím si, že ty, jako, že ty nějaký jako kluby, že to si myslím, že není úplně jako nereální. To by se možná s tímhle směrem bychom se možná mohli jako pustit. Jo, mně by se třeba líbí takový ty mini... Miniskins. No. Jo. Jako člověk si je vlastně vytvoří tím, že mu různě zbydou. No jasně. Připletení, ale jako když to máš prostě... Rovnou, a když je máš taky... do sebe, když je máš no. jednou vymyšlený, že to jako k sobě pasuje, tak je to jako velmi chytrý. No, to si, tenhle nápad se mi jako líbí mnohem víc a sama jsem do těch klubů se přihlašovala a využívala je speciálně od Hedgehogu dřív. A to mě hodně bavilo. Takže tahle myšlenka jo, ta mi přijde jako reálná. No. Dobrá. Tak. To bylo dlouhý, pardon. Plánujete rozšiřovat nabídku přízí nebo serepetiček nutných pro každou pletařku pletaře? Eventuálně je možné domluvit se na objednání báze, kterou běžně neobjednáváte? První část dotazuje, ano. A neustále. Nevím, co na to říct dalšího. Vlastně my milujeme serepetičky. Milujeme serepetičky. A samozřejmě je možné se domluvit na objednání báze, kterou běžně neobjednáváme, pokud samozřejmě je to báze od dodavatele, od kterého objednáváme. No hlavně jestli... No, a pokud... No, výborný, krásný to. No ještě, ale tak je to individuální, že jo? Většinou to, většina těch dodavatelů to vlastně tam je to možný, ale... Prostě některý mají takový podmínky, to nejde, nejde no. Jakože, jako že... rozhodně to není tak, že prostě bys jako přišla a řekla, hele, potřebu 3 klubíčka, nevím, kašmír tweedu. Jo, to jako takhle úplně zase jako nefunguje, protože za prvý, zase to funguje jako běžná předobjednávka čehokoliv jiného, protože my to vždycky musíme spojit s naší objednávkou, protože máš nějaký jakože limity na objednávky a tak dále, zase ti to musí trošku jako rentovat, že jo, poštovní a tak dále prostě.
A další věc je to, že ty dodavatelé ti to dodají po balíku, že jo? Takže prostě ti nedodají tři klubka. Prostě takhle to jako nefunguje. Někteří ti nedodají ani ten balík, ale 20 balíků. To je pravda. No, takže, ale jinak to určitě samozřejmě jde. Už jsme takhle objednávali třeba od Filkolany právě ságu, kterou běžně nemáme v nabídce, protože je to jako příze, která nám nezapadá do konceptu. To je výborná odpověď na všechno. Ale když si o ní jako zákaznice jako řekne, že by si ji přála, tak ji samozřejmě objednáme a není to žádný problém prostě. To určitě jako lze. Dál? Já už chci ten kal, tak tam už jsme už byl. Blokovače například na ponožky. Máme. Ano. A máme je i po dvou. Máme i po dvou. Ne, helejte, ty tady máme ještě, máme blokovače na ponožky ještě od Nitpra, plastiáky, takovou klasiku. A pak tady máme... musíme je doobjednat, protože ty zmizely. Krásný dřevěný blokovače od Kremke s lamičkama. Teď už jsou tady teda dva poslední páry, jeden v S-ku a jeden v XL-ku, takže budeme doobjednávat, ale jinak je máme. A bylo to blokovače, ještě nevím, jaký jiný máte na mysli, než jenom na ponožky. Blokovače například na ponožky. Na rukavice tam někdo psal, ne? Jo. No, nebo hele, to na asi rukavice. Ne, na rukavice, to mi přijde takový z toho. Taký podcast, kde vás najdeme. Děkujeme Heleně za odkaz, děkujeme. Jak moc máte rádi haky hraky? Tak Zuzi. Já sleduju. Velice, zdravím, velice. Zdravím. Setkávání v Bluepointu, Nintendok, čtvrtky. Zůstanou čtvrtky. Mm-hmm. Pardon. Po složitém přemýšlení a přemýšlení, který den je nejvhodnější, aby vyhovoval co nejvíce lidem, jsme vygenerovali čtvrtek. Ukázalo se, že jsme ho vygenerovali naprosto správně. Takže vím, že hraje Slávia, můj muž taky fandí Slávy a normálně chodím na Nintendo. Musíš si to doma trošku. Tak, jinak nejsi homolka. Jo, jinak nejsi homolka. Tak, jasně, Slávie, hraje ještě čtvrtky. Tipy jak plést bez toho, abych se na to koukala a mohla například sledovat TV nebo si úpletení dokonce číst. Martin. Já se učím, Martino. Já se to učím. Já to taky ale, trénuju, ale kamarádka mi říkala, že to nemám dělat. Schválně. No. Protože, no počkej, protože podívej. Tak, naberu tam ten noko. Teď jsem tady seděla klubko, pardon. Já jsem si připravila. Já neumím nasadit relaxovaný výraz. A já to víc cítím na to třeba dnešní mluvy. Já to víc cítím jako na tom obličení, že prostě jako... Ježiši Maria. Ještě jako a vidíš je dál. Takže nevím, jestli to opravdu chceš. Já to zkouším u něčeho, a co není, ale dvojitýho. No tak jinak to. Ono to nejde u všeho. Ne, nejde to u všeho. Ale jako ale třeba zrovna Bišbuš se mi dobře plete poslední. On jak je drsnější, tak ti to jako neriskuje, že ti to ujede pod rukama. Dobře se mi plete poslepu Merino Singles. Jo. To se mi taky plete dobře. Naopak třeba... fingering od Olive, protože to je třinitka nebo čtyřnitka dokonce, tak ten nemůžu plíst poslepu, protože tam strašně snadno píchneš prostě skrz jako a to. Takže ten třeba ne, je to fakt jako o matroši. No a pak jako, že jo, jasně, vypletení, blablabla, to jsou takový keci, jako jo, ale jako jo, jasně hraje to v tom roli, ale nevím, zkoušet to, ono to pak jako klapne jednou, no. A fakt to ale nejde u všeho, není to jako... To, že jsi tam někde psala, že jsem někde u toho četla, no tak jako občas jo, no, ale jde o to, co pletu, no, jako, hlavně víš co, já to třeba, a co čtu, jasně, no, ne, to je pravda, ale další věc je to, že já se na to pletení jako ráda dívám. Já taky, no, mě to uklidňuje právě to očko za očkem. Takže já vlastně, i když čumím na ten seriál, tak taky je to jako, není to, že bych soustředně zkoukla jako hodinovej seroš, to fakt jako ne. Furt koukám na to pletení, protože prostě...
Já si pouštím Přátelé u toho, protože tam už jako mám ten obraz díky tomu zvuku. Už to znám tak naspamět, že nepotřebuji obraz. No. Tak, tady máme k tomu tipy. Tipy koukání na Okay, yes. Bude do Vánoc 52 weeks of socks? To bychom taky rádi věděli. No, pokud Lane vydá, tak ano. No. Určitě. To pro, vyhlížíme ho, ale pokud bude papír. Pokud bude papír, no a pokud budou mít naftu, tyjo. aby to vůbec vládli vytisknout. Nebo to tisknou přece v Estonsku, nebo ne? I tohle tisknou v Estonsku, ne? Netisknou to ve Estonsku. Ne. Tak to by snad mohl klapnout. Ale prostě ponožky jsou dlouhodobě nedostupné, nevíme proč. Ty jsi to říkala, že se to chystají dělat jako paperback? No, oni chtějí udělat jakoby reprint, říkám správně, že? Jo. Jestli neříkám nějakou hovodinu úplnou. Říká se dotisk, ale dotisk. A oni právě budou v paperbacku určitě, podle mě. Že se to plánuje, že to bude v paperbacku. Přijde, že škoda. Mně to docela taky přijde škoda, já mám ráda přesně tu pevnou vazbu. No. A, ale možná, není to jistý, ale možná, že bude i ta pevná vazba. Že budou dvě verze, že asi jedna bude levnější možná. To bude asi jako dostupnější a taková víc jako na cesty třeba zase přece jenom je takový to, no. No, každopádně teď není ani jedna verze. Ale chystáme, já tady budu hovat, aby nám tady zůstaly. My to čekujeme a vyhlížíme a jakmile prostě budou ponožky k mání, tak je okamžitě objednáme. Jak blokujete šátky? Používáte ty dlouhé dráty? Stačí špendlíky nebo máte jinou fintu? Já jedu špendlíky, případně špendlíkový bloky, dráty nevyužívám. Ale vím, že jsou hodně oblíbený. Tak, kdybych je měla, tak je asi použiju. Zatím jsem se k tomu nedokopala a vždycky doma mám jenom ty špendlíky. Já těch šátků zase tolik nepletu, takže jako... Ale vím, že holky, co pletou jako hodně šátky, tak ty dráty používají. No a chválí si to. No. Zajímalo by mě, zda bude zase nějaký zimní minikál, nákrční rukavice nebo návleky nebo čelenka z nějaký tlustoučký příze. Verčo, bude. Jo. A bude nákrčník, budou návleky a bude čelenka. Takže všechno, co jste tam napsal. Kromě rukavic. Čepici letos vynecháme. Bude, těž se, a bude to tlustejch. Všechno bude. Kniha 52 Weeks of Socks. Líbí se vám zpracování návodu a fotek? Je fakt, že když jsem tu knížku otevřela a viděla jsem ty fotky, tak jsem byla trošku zklamaná. Ale bylo to kvalitou papíru. Že mi to přišlo takový jako... Že bych to chtěla na lesklém papíru. Fakt, jo. Že za ty prachy bych to chtěla trošku jako... luxusnější i zevnitř, ale to je jako to, to je, ono to jsou to i, Zuzi, podáš mi ještě šály, prosím tě, protože podle mě šály jsou na tom stejně, že to má jako nádhernou vazbu všechno, ale prostě, když mi se to líbí, ono se ti to neleskne. Přídový papír líbí taky, jo. Mně se ti to neleskne, když ne, to dobře, to jako praktický to je, to rozhodně jo. A hezky to voní, ale ale jo, to taky všechno jako jo, ale já ti nevím prostě, já jsem jako čekala, tohle mi trošiš přijde o něco lepší než ty fusky, jako zpracováním ta kniha. Je to zrnitý prostě. Vidíš to? Jo, takhle. Prostě je to zrnitý. No. Nevím, jsem zmlsená, nebo nevím, prostě, jo, ale nicméně ta kniha samozřejmě je nádherná, to je jako beze všeho, tohle je nějaká, jak říkám, moje jako nějaká zmlsanost, že prostě já si na to jako potrpím, že když už takovouhle nějakou to, tak a mám dát za to 1000 korun, tak prostě chci, aby to bylo jako to. No, ale jinak ta kniha samozřejmě je nádherná, to je jako beze všeho. A zpracování návodu u ponožek, o tom já nemůžu mluvit, o tom může mluvit Zuza, já ponožky nepletu. Já se přiznám, že jsem je tam jako neskoumala dopodrobno, ale jsou tam jako takový známý designéři, jako Andra. Já myslím, že to tam byl spíš jako na zpracování těch návodů. Jakože
tam jsou psaný asi možná nějakým jiným způsobem. Já myslím, že ne. Já jsem to neskoumala, jako, tak tohle nejsou ponožky, ale... No. Ale to nevím úplně, na co ten dotaz jako přesně je. Ale asi tímhle směrem. Já myslím, že tam není nějaký velký rozdíl mezi tím, co je na Ravelry a co je jako normálně tady. Jo, no, jo. Že to je takový ten klasický styl, na který jsme jako zvyklí jako z drtivý většiny. No. Ne jako Petit Nys, která to má ve slohu, ale... Slohová práce. Slohová práce, ale jinak jako takový ten klasický to schéma. Myslím si, že tam je jako stejný. Krásný, ale věci tam jsou. To teda no. To mám šály teď teda. Šály jsou super. No a Line 12, ještě mi podej prosím tě, protože to já vám ukážu mýho favorita z Line 12. To je hodně povedení. Hmm. Jak jsem tady trošku tak byla zklamaná, jako tím vzhledem, ne obsahem, obsah je geniální, tak mě moc těší, jak se změnilo Line jako časopis, jak ho zkvalitnili. No. To zase naopak mě velmi potěšilo. Moc se mi to líbí. To není moc časopis teda. Už to je to takový paperback. Jo, přesně. A moc se mi to jako líbí. To jako cením hodně. A mám tam v Merku, prosím vás, no to bylo na začátku, že jo? Ten Skylight se to jmenuje. Jo, ten je super. Tady prosím vás tohle s těma pouštěnýma vokama. To je fakt výborný, no. To musíš úplně se vám říct, jak se to dělá. Ten se mi teda tak strašně moc líbí. Je to nádherný. A ještě jak má to super jako tu rustikální. No. Tak hezky. Ten se mi teda jako, na ten si dělám zálusk. A jinak je tam spousta teda krásných jiných návodů. To je jako to se povedený, velmi povedený číslo tohle, to teda si myslím. A hlavně hele tohle jídlo. Žrádlo. No, dobrý. Neukazujte, jsem neobědvala. Krásný, ještě tady to. Rue de Paris. Myslím, že takový ten s těma čtverečkama je tady v tomhle. Tady takový jenom jednoduchý. Takový ten... Já vím, no. Ta Azijka. Ano, ta má na sobě. Aziatka. Tady tenhle. Jo, Vyburna. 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 Taky nám. Vyburna. Je to Vyburne. Ne, není to od rusky. Nic, dobrý. Takže to jsme si řekli. Ještě jsme chtěli říct něco jiného. Bětka říkala, nechcete si to napsat? Co tam všechno chcete říct? Já jsem říkala. Ale já, dobrý. Takže řekli jsme Kal, řekli jsme Slovensko. Ano, řekli jsme Kal, řekli jsme Slovensko. Ukázali jsme sety. Řekli jsme i Minikal, že bude. Ano. A nám se blíží zlatá hodinka, Bětko, my se půjdeme fotit. A ty si budeme. Konečně, vyfotíme ty naše výtvory letní i jiný. A dneska zrovna i jako počasí, že no, možná u toho ani neumřem. Jo, to by šlo. My vždycky fotíme ty v minus 15. Nebo v plus 35. Minus 15 letní věci a v plus 35 zimní. Ne, dobrý. Máme to dneska prostě to zmáhnutý. Víme, jak na to. Takže už jsme na to. Takže Kal bude velice brzo jako ofic. Pak hned v závěsu začne malej Kal na malý věcičky. A to je všechno, přátelé. Konfety nebrat. Užijte si hezký říjen. Budou podzimní prázdniny. No jej. Já budu mít narozeniny. No, vidíš. Taky budu rakováč už. Taky budeš rakováč. To ještě nebudeš. Máš ještě čas. No, takže se mějte všichni hezky. A my jdeme se fotit. Tak. Tak jo, tak se mějte. Hezký ahoj. Fotin. Čau.